Start Bench Cell, Prime Azart, Prime Salah a Prime Dimaria. Ty pičo. <laughs> Úplně vytočený, že jo? To si pamatuju moc dobře. No to je... <laughs> jak, tam, jak tam brečí, a, ale ať už odejde kamkoliv, tak to pro ten tým bude velká posila, no. Taky blázen, ty. Já si tohle udělá, že svůj poslední, posledním zápase je ve vorbale. Kámo, finále majstrovství světa. Kámo, on v soubojích, to je fakt něco neuvěřitelnýho. To je, ty vole, to je podle mě jediný obránce, který by Messi odtlačil. Messi i Martial by ho odtlačili a, a vole... Jako <todane> i na to, že aký mal káder, aký mal tam těch hráčů, čemu tam běhali, tam Quadro, či to tam běhal, <todane> ja, ja. tam kdo to tam byl. Nebo ten Japonec, co tam běhal. Jakože mm. na to, aké mal možnosti, podle mě to nedával úplně, že zle. Oni byli druhý, reálně souhlasím, Jo Start sell, Macron, Regilon, Zinčenko. To je podle přítelky, ne? Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Klasické vás zdraví, úder na dvojice Velko a Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska tady máme další rozkecáno. Já jsem pořád z minulého týdne nemocný, přes týden jsem si myslel, že umřu. Nakonec, k mému velkému překvapení, jsem ještě přežil. Nevím, jak se mi to povedlo, ale ještě pořád jsem mezi živými. Zkrátil si dovolenku, vidíte to? To je charakter. No, dovolenku jsem si sice neskrátil, je. ale na, roz, na rozdíl od Ronalda uh, nelívuju zápasy, když jsem, uh, jsem nemocný. Roncek, mm. ten si chodí na rozhovory, když je nemocný, já jsem tady v plném v pracovním zápřahu. i když jsem nemocný, a asi během podcastu budu kašlat. Tak se trošku omlouvám a stát už ten naposled, co se omlouvám, to jsem nemocný, já jsem pět demo nemocný a teďka dva týdny za sebou tady umírám. Hej. Nasadení jak marsiál. Jo, tak jako, hele, jsem bojovný jak McTominay. Mm. Ale, ale, tak, no. Takže, ne, ne, nasazení jak marciál je dobrý. Protože mm. Ronce ne nemohl hrát kvůli tomu, že neběhá, tak ho nahradil Marcial. Bojovnej. <laughs> Chory <laughs> jak Dembele. <laughs> A tak mi, mi Kámo, ale víš co, víš, co je, je, naše nová hláška? No, nie. Naše nová hláška může být, že koncepční jak Marseille. Víš proč? Ne. Protože v létě Marseille odmítla Ronalda. Mm -hmm. A víš, koho kvůli tomu, že jako je starý a tak, že jo? Alexis. A víš, koho místo něj? Jo, je, Alexis, je. Alexis. Je to tak? Kluci jdou dával. koncepčně, že jo? Myslí do budoucna. Je to tak? <laughs> Takže Děba. my jsme fotbal netradičně koncepční jak Marseille. Mm. No a Vilko, co budeme dneska probírat, nebo co tam máme za témata prvně na hýrou? Na Hero Hero sa pozrieme na Bapeho rozhovoru, ktorý sa trošku rozhovoril teda o Reále Madrid a o tom rozhodnutí, ktoré urobil v lete, respektive pred letom. Ďalej sa pozrieme na Bellinghama, ktorý dostal, dá sa povedať, nejaké opäť ultimátum od uh, vegenia Borussia Dortmund, ale nie je to až také ultimátum, ako si spomíname z čias Erlinga Haalanda. Ďalej rieši sa Maguireová budúcnosť v bulvárnych plátkoch, ďalej tu máme potom otázky a máme aj dvě videa. Tentokrát jsem vybral teda Garnáča, který jednoducho půjde, čiže opět máme nějaký talent. A potom jsem vybral no. najikonickější momenty MS. Je tam nějakých Ale můžu, vy, můžu vyměnit toho Garnáča? Můžeme. Za čo? Vyměníme ho za naštvaného Ronalda. Podíváme se na nějaký video, kde Já se Ronaldo Já jsem se snažil něco najít a nenašel jsem. Nic dobré. Fakt jo? Mm -mm. Tak jakože. Některé boli, ale nebylo to až tak, že jsem si povedal, že to stojí za to. Aha, ok. Ale když něco najdeš, tak nevadí. Kludně. Ne? Jo, já ja jsem nekoukal, to mě teďka jenom napadlo. Můžeme zkusit nějaké si pozrieť, ale podle mě nás to nějak extra bavit nebude. Mhm, mm mhm. Mm OK, OK, to nevadí, to nevadí. No a za a zároveň, každopádně, bychom chtěli poděkovat všem lidem, kteří jsou na Hero Hero, kteří nás podporují. Je nás tam necelých 200, takže děkujeme všem lidem, kteří jsou tam. Zároveň zdravíme všechny lidi, kteří tu teďka poslouchají live na Discordu, protože podcasty nahráváme jakoby normálně na kameru a nahráváme zvuk do kompu. Ale zároveň jedeme live uh, i, i na Discordu. Takže lidi, co mají uh, Hero Hero, tak jsou vlastně v Discord skupině a tam můžou poslouchat tohle rozkecáno live, plus nám vlastně dávat i nějaké otázky během toho. Je to tak. tak zdravíme tam všechny a děkujeme všem lidem, kteří jsou na Hero Hero. A ještě jedna věc, co se týče lidí, co to chtějí poslouchat na Apple Podcast nebo Google Podcast. Uh, respektive jako MP3 nebo jako audioformu, tak samozřejmě můžou a je to pro všechny, kteří jsou na Hero Hero. Návod máme přímo ve skupině, jak to můžete poslouchat. Je to během dvou kliků, můžete poslouchat ten podcast. Takže, takže tak, to je asi všechno velko, že jo? Jo, a můžeme pozdravit jo, takže... teda takže... s na YouTube a povíme vám, co teda budeme preberať na YouTube verzii teda. Yes, povídej klučino. Začínáme velmi dobrou témou a to je Ronaldové vyjádření. Mně se chce plakať, ale... Tak to, to bude téma na hodinu a půl, a to nic jiného probíráme budem. Přiznám se, mám ho v piči kokota. Uh, druhá téma Chelsea, potom máme něco Barcelona. Opět jdeme iba nějaké velké okruhy a těch tém tam je trošičku viacej. Uh, ďalej tu máme Arsenal, ďalej Brentford porazil City, máme tu Conteho, máme tu Blatera, potom máme nějaké další informácie. Uh, tých těch tém je, je opět kopu nějakých... Ale hlavně teda pojďme o tom Ronaldovi, Chelsea, Barcelonie, Liverpoole, Realu a Arzenale, ale těch tém je, vravím, oveľa, oveľa věcej. No jasně. A, a myslím si, že, že jenom ten roncek bude dlouhý téma. Jo, Roncek bude dlhý téma, ja som si popravde to iba nejako vytvoril, že nemám tu nejakú tu priamú reč, čo povedal, ale myslím si, že vieme to asi aj tak z hlavy, asi aj vieme to z hlavy, že o čo tam jedná, vlastne ešte nevyšiel rozhovor, ten rozhovor iba len, iba víde, ale už sú nejaké ústrižky, pretože Piers, Piers Morgan si to nejako teda promuje a už vyšli nejaké highlighty, nejaké bulvárne, sa so niečo dostalo. Jednoducho, Ronaldo tam naložil, dá sa povedať, celému Manchester United, naložil bývalému manažerovi Rangnickovi, naložil ten Hágovi, naložil klubu ako samotnému, že se sa cítí zradený, že ho United zradili. Ďalej tam rozprával niečo, že ho nepodporili v tom, ťažkom, v tom ťažkom, období. Ďalej povedal, že vlastně na príprave nebol z toho důvodu, že jeho dcera bola v nemocnici. To tam ešte prezradil. A čo tam ještě prezradil? Že sa vlastne v United nic nezmenilo od jeho odchodu. A mm -hmm. že môže ísť do Manchester City. Že mohl jít do Manchester City. No, on tam rozprával, že Ferguson mu povedal, že nie do Manchester City nepůjde A on povedal, že OK. Takže vlastně mm -hmm. mohl tam jít, dá se povedat tím pádom. No, jasně, tak on by tam šel, že jo. Mm -hmm. jo. Kdyby jako nezasáhl United, tak on 100% hrál v City. A za mě to byla nejvě největší chyba jeho kariéry, že, že tam nešel. Upřímně, mm. jako zpětně, totál. A myslím, Teď to že to o krále, kdyby hrál za City. A myslím, že je správná věc pro City, že oni vzali nakonec teda. Jo, mají Hálanda teďka oni jsou spokojení. Mají Hálanda, jsou spokojení a dokonce já jsem čítal někde, myslím, že to písal někde Liam, teraz doufám, že necitujem zle Liema, ale Liam někde rozprával, mm. že ani Pep Guardiola nebyl z toho nejako speciálně nadšený, že to má z Ronaldo. Okay. Myslím, že to písal Liam, Liam nie, tak sorry. No jasný. Ale tak ty co máš, taky je mm. Guardiola, Guardiolové, kámo. Ten chválí všichni, kteří od ní dostávají, vždycky debakl, tak je chválí. A takže tam je mu, co říká ale abych tomu moc nevěřil. Mm -hmm, jo, pravda. A je to politik, kámo, no jo. povedz mi, <laughs> povedz mi uh, teda, jako ty vnímaš, lebo já ja jsem o tom dneska robil video, já ja jsem o tom nahrával, já ja se mm. přiznám, že já ja jsem nějaké, som to zrekapituloval, moje pocity jsou také, že uh, já ja mám stále Ronalda jako hráča rád. Ako, to se nemůžem povedať, prostě dosiahal toho vela, vždycky prostě na ihrisku, je to za mě král, ale hrozně chcem, aby z United odišel, čím Score, fakt si to želám, jednoducho, nechcem ho v týme, v januáři ostrelme, hoci kde, je mi to úplně jedno, chcem, aby odišel, než se tato kapitola čím Score uzavře, nebudem na ňu vzpomínat uh, vůbec dobrom, na ten rok a půl. nakonec jsem toho Ronska v tom United ani neviděl teda, čo má těž mrzí, ale vravím, hmm. Skončil to katastrofálně, jednoducho poslal si to u mě na plné čiare, vravím, ako hráče ho bude mať vždycky rád, vždycky mu budeme aj šťastí fandí, ale jednoducho nech sa stalo, čo sa stalo, pretože on sa tam fakt vyjadroval, hmm, takže ho zradili, my nevieme, čo sa stalo za zákulisí, možno fakt sa k tomu Ronaldo no, nesprávali nevíme. dobre, možno fakt mohl mať pocit, že ho tam nikto nechce, alebo niečo, neviem. Suma sumárov, kurva, si profesionálnych hráč, z dvoch najlepších hráčov, si stále súčasťou toho týmu. V jedné vete povieš, že miluješ fanúšikov United, že máš rád ten klub a v druhé vete vlastne potopíš celé mužstvo na čele s manažérom a povieš takéto veci. Jednoducho povedz to, keď odídeš, urob rozhovor, keď odídeš z United, hmm. povedz, čo sa stalo, je mi to jedno, buď úprimný, rozplaca sa tam, jednoducho povedz to na plnú hubu, napíš hmm. knihu o tom, ako je všetko v United na piču, povedz to, budeme to brať, ale kurník šopa nehovor niečo také, keď si hráč Manchester United. Stále. Ako, na čo je toto dobré? Ako viem, ide MS, je tam mesačná pauza, ale kurník šopa, si hráč United, správaj sa tak. Keď ťa vyhodia, alebo ty odídeš, hovor si, čo chceš. A možno by sme to všetci ako fanúšikovia zobrali, že by možno povedal, hmm. počutie, v United nefunguje to, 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 Nemal som sa rád s ten hágon, preto som odišiel. Každý by to bral úplne v, mě v pohode, lebo Nějakoby by sa odkryli nejaké veci možno. Hej, povedal by sme si, no tak si nesadili s ten hágom, nie je to prvý ani posledný prípad, dovidenia. Ale kurva, keď ešte ti platia stále ten kontrakt 24 milionový, alebo koľko si dostávaš a ty začneš také veci rozprávať do médií, tak si totálny kreten. A ja Ronaldo milujem ako hráča, ale chová sa jak totálna píča, hej. Totálna. A úplne mm. ma nasral. Ja, keď som to, ja som v noci ešte nejaké nahrával videa, plus som si plánoval ešte, nějakou dovolenku do Jordánska, takže som nebol taky akože aktívny na... Byl som na internete, ale nebol jsem aktívny ako na Facebooku, Instagrame, Messengeri. V tom mi začal mm -hmm. pípat teda Messenger, otvorím Premier League chat náš a Ľubo tam píše a hovorím si, že to asi fan Vysaka napísal. Mm -hmm. Mě nenapadlo, že Roncek, lebo som nebyl nebol ono. A on potom povie, nie, že to bol Ronaldo. Kámo, také nervy do mňa vošly. Totálne mm -hmm. také nervy. No prostě vravím, nech mu urobili, čo chceli, nech, aj keď sa k nemu správali zle, ty si prostě hráč a musí sa chovať profesionálne a nemôžeš ísť plakať, lebo to je, za mňa to plakanie. Nech, fakt, nech mu ublížili akokoľvek, za mňa to plakanie. A, já, že, já on, s a že on sa ešte nejako ide ako uh, akože nejako rozprávať niečo o Ako čo jeho trápí Rúny? Rúny je v pozici, kdy ho vezmu do telky. Ale alebo... je upláš, pínaka, Ale to je, to je úplně, na nej, ale... nemá co mluvit. On s tím Rúny Ale, začal. To je, ale, Rune, to ale to by úplně... si v životě nevyjadřoval první. Ale mně to úplně jedno. Ty ber pozici Rúnyho, že... Ako sa pýtali Garyho Neville na Rúnyho, inak Gary Neville ho tiež zotel, keď odišiel. Brutálne ho zotrel, iba Rojkínca ho zastal. Hmm. Ale je to jedno. Oni sa ho pýtali, ty si kurva profesionální hmm. futbalista a kritika je vždycky na teba z každej strany. Jak i na někoho na nás samozřejmě kritika za YouTube alebo niečo. On je profesionálny futbalista, dostáva miliony, je zvyknutý na kritiku. Je zvyknutý mm -hmm. na kritiku a mal by to brať. A proste či ju povie Rúny alebo niekto, jemu to môže být jedno. Může se k tomu nejako vyjadriť, ale akože... Alebo ako môže sa k tomu vyjadriť, já ho za to nesúdím, ale prostě mal by byť za tie roky zvyknutý, že sa ľudia na něho vyjadrujú, Jo, měl kámo, ale je rozdíl, když se k tobě vyjádří nějaký pandit, nebo když se k tobě vyjádří bývalý spoluhráč, který má být kamarád, a je to totální krysa. Ale, ale proč ale ale, čo, ale prostě preč, je krysa? Je špína, Pre, ale takže. ale, prečo? To, lebo si ty, ty si rozprával vždycky, že chrání uh, chránil Solšera, tak si ji za to jakože bránil, že jsi nadále, že jsi zlý. Oni teda byli, já nevím přesně, co Runý povedal, a je mi tu popravdě úplně jedno, co povedal, ale možno povedal nějaký svůj názor. Prostě Runny či Ronaldo kamarád, ne kamarád, povedal to, Gary Neville těžko to povedal, že u něho Ronaldo tím pádem skončil, nebo něco také. Já to absolutně beriem, prostě povedal ale to. Ale od Garyho to be beru, protože, nebo já nevím, který musíš vyjádření, já myslím Rooney o starší vyjádření, kdy říkal, že že Ronaldo je problém United, že z Ronaldo já, já nevím, je lepší, nevím, tak dále, tak je hovna. Ale, však ale on byl pět let v píči Buzerant, ty vole, tak co on mluví, hej. Ale mně to je jedno. Prostě, Pak šel do Evertonu a i tam zjistil, že je úplně v hovnech, však nehrál ani tam. Ale i do Ameriky, ale, ale kde se tam ale prostě, na pláži, vole. Ale i tak, Mal výbornou kariéru, podle mě Runy má právo se vyjadrovat k ostatním hráčům, lebo je to kurva dobrý hráč, tak se vyjadřil na Ronaldo vyhlídku. Právo vyjádřit se má jako každý, že jo. To je no, jako no jasné, ale vravím, že jako má určitě větší právo vyjadrovat se jako my. Jo, to asi jo. No, ch chápeš, čo myslím. Dobré, vyjadl se. A co tam o něm vyplakává, že vyzerá lepší jako on, alebo niečo? Ako Mně to přišlo úplně trápné z jeho strany. Úplně trápné. Hmm. Za mě to přišlo také... Jako ta, ta část runy byla asi jediná, co mi nevadila v tom rozhovoru. No, no mně jako to tu, Tak vyjadl se rune na teba zle. Tak dobré, tak jakože povedz mu, povedz do telky, nezajímá ma Runy, runy, A možná že... Čemu bych to přirovnal, Jak, kdyby my jsme přestali nahrávat podcast, já bych šel do televize. A začal jsem říkat: "No, ty vole, ty už ty videa děláš na piču." Prostě proč bych to kurva dělal, že jo? Je tam nějaká, ty vole, jakože víš, že nějaká kolegiálnost nebo něco jakýho. Ne nevím. Nevím, nevím, za mě, nevím mě. to přijde taky, že toho. pýtali se Rooneyho na Ronalda, Rooney podal svůj názor. A je to jedno, či souhlasíme, alebo nesouhlasíme Ale s Rooneyem. Ale on vůbec neřekl svůj názor, on je špína, špína, která chce trénovat United a říká to, co chtějí všichni slyšet. Nevím. Já bavím, mě to přijde taky, že prostě má povědat <laughs> Na čo, na čo, tam o tom vyplakám, na čo tam spomína, poviem, nezaujíma ma Rúny, alebo nechci hovoriť, čo chce, ale proste, alebo povedať, pozrite na mňa, ako hrám ja, alebo uh, že ja mám 37 a hrám, dovidenia. Nie on tam začne splietať niečo o výzore pičoviny. Ďalšia vec, Rangnik. Takú pičovinu povie? Jo, ja, to byla stračka s tím rangnikom úplná, no. Totálny to kretén, totálny kretén. Takhle podle mě, prostě ale nepřemýšlejí takhle, no. Že oni nepřemýšlí, tak, že Rangnick je prostě, vole, sportovní ředitel a že to je jeho, jakoby, pozice a podle mě takhle prostě fotbalisti nepřemýšlejí a že prostě to nevidí, že jsou prostě, jako, hloupí. Víš, že, že nevidí to v nějakým širším obzoru. Za mě Rangnick bylo nejlepší, jako takhle, ve finále, tak jak to dopadlo, tak to bylo naprosto tragický rozhodnutí a vzít Rangnika na půl roku byla naprostá tragédie a úplná sračka. Úplná no bylo, lebo tam neostal, hej, to, o tom ravíme. Jo, lebo, lebo tam ne, neostal, ale to je, to je zase... Ale já jsem Rangnika jako trenera Proto? miloval, víš proč? Lebo on to hovoril na rovinu a on byl manažer, on si to může dovolit rozprávat na rovinu, tu je problém, tam je problém, on může, hrač má být ticho podle mě. Ne, s tím souhlasím, s tím souhlasím a jakože Rangnick za mě jako trenér nebyl dobrý prostě a asi ani nikdy nebude, ale jako člena vedení klubu jsem ho chtěl, ale tam je zase vidět, jak je prostě prohnilý celý vedení, když on začal poukazovat na problémy, jako ho radši vyhodili. Je to tak, je to tak. Čiže útok na rangnika on tam také věci jde rozprávat, jako nic tam nikdo nehněvá, ale jako my se jdeme teda posrat z Ronalda, alebo čo? akože teraz keby trénoval Chelsea, išiel, prestupil by v léke do Chelsea, vyhodili by mm -hmm. tu a prišiel by Potter. Akože, čo by povedal, že Potter nemá trénovať Chelsea? Len protože on trénoval Brighton a ho nepozná? Že to je úplný mm. priebanizmus za mňa. Akože, nech sa mě Ronaldo nehnevá, ale já ja si to vypočujem teraz rozhovor celý. Dám si tu náma Jo, já ja také, ja som na to také zeravej, no. Ale prostě to, čo je vytrhnuté z toho kontextu a čo som videl nejaké úryvky také minútové, tak prostě mm -hmm. je to. Je to kreten, jak se k tomu vyjadřil. A... Ne, to já s tím souhlasím, hele, jako k ty jako ty jako jako jo, jo. Monolog, hele, tak po tý. K, těm, k těm věcem, co tam Ronaldo říkal, na mě prostě působí jak 15letý ubřečanej kluk. Fakt jako je za mě doslova tak jak on na mě působí jak 15letý kluk, který byl nejlepší na svém sídlišti, najednou mu někdo vzal míč a začali přihrávat někomu jinému, tak on s tím má problém. Realita je taková, že od ten nebyla ani náznak jakýokoliv disrespektu, jakýokoliv. Naopak, že on ten kapitán zápas, hrála, poslední kapitán. zápas, co hrál poslední zápas hodal jako kapitána, když, jsem, když byl debakl ze City, neposlal ho tam kvůli respektu k němu. Drtivou většinu zápasů Ronaldo hrál a spoustu zápasů byl úplně v píči, byl úplně v prdeli, hrál úplně tragicky a to, že nějaký zápasy střídal, OK, protože prostě hrál na hovno. A prostě tahle sezona je ze strany Ronalda velice, velice špatná. Já, já jsem jako do tohohle rozhovoru věřil, že se to furt otočí, protože já furt věřím, že, že má jako kvality na to, aby těch 20 gólů dal a nikdo jiný z kádru United to momentálně nemá. A teď už samozřejmě já, já, nechci, aby za United už nikdy nastoupil. To je jako můj postoj. Já nechci, ať se Ronaldo omluví, ať udělá cokoliv. Já ho miluju jako hráče. teď mu na mistrovství si to stejně budu fandit, a, protože prostě mám rád Portugalce obecně, ale nechci už, aby nikdy nastoupil za United. Po, po tomhle prostě za mě je to jednoznačně ten hák a hlavně víš, že takový to, že nerespektu ten hák a ty vole, jako kurva můžeš nerespektovat. Já částečně jako věřím tomu, že ten hák mohl Ronalda použít jako jako takový odstrašující příklad. Že hele, když tohle dokáže udělat největší hvězdě, největší superstar, tak to vlastně může udělat komukoli ten hák. Že se prostě s nikým nebude srát. A já možná věřím tomu, že to byl ten případ. Že ten hák se trošku svezl na Ronaldovi. Na druhou stranu, kdyby se na něm svezl minulý rok, tak bych asi jakoby nic neřekl. Ale letos s těma všema aférama ví, že tady odešel dřív, tady prostě si stěžuje, tady odmítl nastoupit, prostě skurvená primadona. A upřímně, já takového hráče nechci vynetit. A to Ronaldo sebe víc milu za, za to, co všechno udělal, ale prostě on nikdy neměl odejít z Realu. On, on teďka mohl hrát v Reálu a doteďka mohl dávat góly v Realu, ale on z toho Reálu nikdy neměl odejít, protože vybral si prostě dva tragické kluby. Vybral si Juventus v rozkladu a vybral si United v rozkladu. Vybral si prostě dva kluby, které jsou v rozkladu. On teďka vypadá jako blbec a zároveň to absolutně nezvládl psychicky. John odešel z toho, že vyhrál pětkrát řadě Ligu mistrů, nebo třikrát řadě vyhrál, sorry, třikrát řadě vyhrál Ligu mistrů a odešel, odešel z toho a šel do Juventusu, který je prostě v hovnech a, a celý klub je úplně v prdeli, to vidíme teďka, my už jsme to říkali dávno předtím a show do United, který jsou úplně stejně v prdeli. Za mě tohle je otázka i špatného managementu, ale to je prostě práce jeho agenta, že není to jenom o financích, je to i o tom, jakým způsobem pracuje ten klub, jaký tam berou hráče, jak vypadá nějaká dlouhodobá strategie toho klubu. Za mě tohle je totální film Mendeše. Mně je jasný, že tahle konverzace nikdy neproběhne. Tady nikdy neproběhne to, že ty vole byla to chyba. Měl prostě, víš, že on mohl jít kámo do Bayernu, on mohl jít do Paříže on mohl jít do City. To City by bylo ještě taký vachrlatý, že to by si fakt zabil fanoušky United. Já bych ho, asi, já bych ho fakt nesnášel, kdyby šel do City. Protože prostě by mi to přišla jak totální zrada. A, ale, ale úplně bych pochopil, kdyby šel do Bayernu, kdyby šel do Paříže. asi dva kluby, které by mi dávaly největší smysl. A, ale ani, No, do Bayernu to tehdy bylo nemožné, protože tam byl Levandovský. Ale do té Paříže to úplně v pohodě bylo možné tehdy. Takže, takže to, za mě, to za mě byla chyba a, jeho je ego. Že prostě on se rozhodl do toho klubu jít, on vedel, že ten klub se nachádza, protože United... Mm -hmm. Juventus vyhrál, byl v finále Ligy mistrů, tak možná si myslel, že OK, bude to fajn. Ale on věděl, že v jaké mm -hmm. aké situaci United, takže mohl očekávat, že prostě tam asi věci nebudou úplně ideální. A aspoň, podle mě, každý normálně, nebo 30 zmyšlející člověk, každý den fanoušik, či má 10 rokov, alebo 18, alebo 50 rokov, ví, že aktuální situace v United není je dobré, takže asi věděl, do čeho jde. To takže... jo, Takže... ale já ti dám jeden, jeden příklad. Jo. My jsme na mimo hřiště nahrávali podcast, to je ten druhý fotbalový podcast, co dělám, kdy primárně řešíme Českou ligu, ale měli jsme tam agenta uh, Martina Dubravky. Za mě jeden z nejlepších podcastů a stoprocentně si ho pozveme i sem. Jakože fakt super podcast a zajímavosti behind the scenes fotbalu, ale myslím, že to bylo na Hero, nevím, jestli to bylo na Hero nebo na YouTube, jsem se ho ptal na otázku Felixe, a říkal jsem mu právě, ty co si myslíš o přestupu Felixe jakože do, do Atletika Madrid? Doporučil bys mu to jako agent? Protože a právě a dodal jsem k tomu. Z mýho pohledu, to je absolutní bullshit, tam není vůbec žádná šance na to, že se ten týpek prosadí. Atletiko nechce hrát fotbal, Atletiko nechce míč a Felix je fotbalista, který potřebuje míč a potřebuje hrát fotbal. A jeho odpověď byla, že by, kdyby, měl, kdyby on byl agent Felixe, tak mu ten přestup doporučí taky. Jo? A to je za mě jakože absolutní bullshit. A to za mě ten podcast byl fakt skvělý, že vlastně všechno ostatní, co říkal, tak jsem s tím souhlasil, dávalo to smysl a bylo to jako velice rozumný. Ale vlastně, když mi řekl tohle s tím Felixem, tak já si nemyslím, že jiný ostatní agenti budou jiný. Protože to, že seš agent, tak ty rozumíš smlouvám, ty rozumíš vyjednávání, ale ty nemusíš rozumět fotbalové taktice. A za mě jako agenti, jako společnost by tam měli mít člověka, který je taktický analytik. Musí ho tam mít prostě. Protože pokud pokud seš ochotný doporučit Felixovi přestup do Atletika Madrid, tak bys neměl podle mě, mm, neměl by si podle mě, to, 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 zase vyzní debilně, ale prostě minimálně bys si měl, něk, měl mít někoho, kdo se vyzná v taktice, kdo se specializuje na taktiku a je to ten důvod, proč on je v tom agenturském týmu. Tak je ten důvod, že ten člověk se specializuje na tohle a před přestupem fotbalisty řeší, jakým stylem ten tým hraje. Takže, takže tohle bylo i pro mě takový, že víš, že ty vole ty týmy, že. Ne, nejenom ty týmy. Ale i ty, i, i ty agenti, potom co on, on říkal v tom podcastu, že Newcastle nemá scouting, oni reálně nemají scouting, tak jak dostali, nebo já jsem to tobě říkal, jak dostali Martina Dubravku. To bylo tak, že on měl špo, on umí španělsky, měl kontakt na Rafu Beníteze. Zavolal Rafu Benitézovi a moment. No a skrz uh, rafu Benitéze. nebo takhle, řekl mu, že Slovensko zrovna ten, ten víkend byla repre-pauza a Slováci hráli, tuším, že proti skotům a proti Anglii, nebo skotům a Irům, nebo něco takového. Prostě byly to dva britský týmy. Dubravka zachytal skvěle a Benítez řekl, že ho chce. A tohle je scouting Newcastle United. Před příchodem samozřejmě šejku, ale tohle byl scouting Newcastle United. A tam jsou desítky lidí, kteří jsou stovkama tisíc, vysokýma stovkama tisíc na, na český placený. Každý měsíc, vysoký sta tisíce. A tohle je jejich scouting. Takže je ví, že ty jako jsou se, úplně je cením, v kundě. Je cením, jako by se dostali od Ronalda k Martinovi Dubravkovi. To je génial, ne, ne, jako, ne, ale jako, že tím, tím, chci, tím chci jenom navázat na agenta Ronalda, že On může být výborný agent, výborný vyjednavač, uh, výborný ale nějako, člověk. Rozumím, ale nemusí rozumět taktice. Ale a prostě on to nemusí vidět, co Ronaldo urobí. Ne, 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 to to já nevz, ne, to, to, v, v žádném případě. Ne, je úplně jedno v tom, že ne, se ne, ne. Ne, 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 já s tím jakoby, já s tím souhlasím. A já jsem sám řekl, že nechci, aby Ronaldo už nastoupil Stou V tom se shodneme, to jako není nic, nic, s čím bychom se nezhodli. Já bych byl proti, to v žádném případě, ne, ale jenom tohle byl Tohle je za mě, podle mě, i ta i takováhle ta chyba mezi těma agentama, protože on to možná do teďka nepotřeboval. Protože Roncek prostě všude, kde byl, tak to ničil. Ale víš, ten agent neviděl to, že tam mají šest záložníků, jsou totálně přeplacený, vůbec, víš, že jsou tak přeplacený, že je nemožný se jich zbavit a do budoucna bude, hro by bylo hro bude hrozně těžký pro Juventus, se nějakým způsobem zvednout, protože oni, aby se zvedli, tak budou muset prodat ty současné hráče, kteří jsou ale díky těm velkým platům a svoji kvalitě neprodejný. Takže i díky tomu se Juventus potom nemohl zvednout. Samozřejmě to zvedli na, zvedli na Ronaldo na to, že má velký plat, že jo. Protože tam měli šest hráčů, kteří byli úplně k hovnu a dohromady měli větší plat, A byli úplně k píči, že jo. Takže, takže já si myslím, že i tohle jako je, je částečně práce, práce toho agenta. A respektive celého toho a, a, týmu, týmu těch agentů, že prostě tam tam není něco, něco prostě navíc, no, ale samozřejmě to nedá, neubírá nic na tom, že že Ronaldo tohle prostě posral úplně a zbytečně. Úplně, prostě ideový to jako tom... nemá šancu vyhrát. Ne na ne ne. Ale jako médií. z mýho pohledu ani ne, to nechce vyhrát. On chce odejít. On chce odejít a potom je chce odejít jako hned, že chce odejít v lednu a tímhle si chce vytrucovat odchod zdarma. To je můj jako pohled. Co to co jako, to... to je za systém, jakože Ja, ja, tomu nerozumiem, ale však kurník šopa máš, můžeš interne povedať. Ja, prostě, ty si fakt myslíš, keby přišel v januári za ten hágom a povedal, mm -hmm. nejde nám to spolu. Že by ho nepustil. Ja tomu neverím. Samozrejme, Vegenie by ho nemuselo mm -hmm. si do Chelsea alebo niekde. No, ale kurník šopa mi nevral, že on je v takej pizde, že musí i plakať do telky. Ne, to, hele, já se ho v žádném případě nezastávám. Ja mě, jako, Proste... Já jako, já jsem jednoznačně na, na straně ten Haga ale jako na 100%. tam není prostě oficiálně, oficiálně ale nechoď do telky. Na čo ísť do telky? Komu sa to kdy kedy vyplatí? Kámo, United, keď budú úplní kreténi, na čem mají plné právo byť, uh -huh. tak oni ho nechajú v bejčku do konca sezóny. Toho nenechaj, kámo. A můžu mať fotbalov... úplně v píči celého nemůžou, Ronaldo. Nemôžu, nemůžou. Mu... Semu... Fotbalovej... hele, ne, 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 kámo, tohle fakt nejde. Ronaldo je na to až moc, ve až moc velká postava a za tohle by se, sežrali sponzoři. Fakt by je za tohle sežrali. To by byla fakt mediální světová kauza, která by fakt trvala půl roku a United by s tím jenom uškodili, protože by bylo úplně jedno, jak dopadne jakýkoliv zápas. Oni v uvozovkách, i kdyby vyhráli ligu ještě, tak by se stejně řešilo, že Ronaldo je v Bčku. Mě je to úplně Víš, jedno. že to, to, to toho nenechají, toho nenechají. Ale, no to by ka... to je jedno, no, ne, dobře, to by to je jedno, povedali, ale podívej se teďka, kámo. že ho nechávají v bečku, kámo, podporím to. Ale ty to můžeš podpořit, ale jakoby ty nejseš fotbalový svět, ty nejseš obecný fanoušek a 90% nebo drtivá většina světa by tohle zajitovala by řekla prostě tak ho sakra puste zadarmo, puste ho někam pryč, kde může hrát a nedržte, nedržte ho na sílu v Bčku, že je to disrespekt. A s tímhle bych upřímně souhlasil, že by to byl disrespekt, kdyby ho drželi v Bčku za každou cenu. a by to, neči, co a to A to, není disrespekt, jako co je, on Je a proto to taky kritizujem. No, no právě o to jde. že to je že prostě. Já, já vravím, já, nevra já nevím, co se stalo mezi Ten Hagom a Ronaldom, respektive mezi Ten Hagom a United. Možno Ronaldo sa fakt má právo cítiť ukryvdený. My nevieme. Akože, chápete? Fakt možno ty vztahy nie sú dobré. Ja nevrajím, že ten Hagbuk je dokonalý mm. člověk, človek. Možno, že fakt niečo má proti tomu. Ja, my nevieme. Ale mm. já ja vždycky vravím jednu vec. Nech urobil čokolvek, Ty, keď tvrdíš v rozhovore, že miluješ United, miluješ fanúšikov, že za tebou vždycky stáli, nemôžeš ísť potom do ako hráč toho klubu a kýdat na ten klub, keď tvrdí, že ten klub a tých fánužikov miluješ. Že to nedává zmysel. Mm -hmm. Ďalšia vec, Čo, si, to říkám. si profesionálny hráč, tak buď ticho. Na čo to robíš? Na čo když do telky vyplakávat? Čiže za mňa je toto disrespekt voči klubu a potom, proč by klub nemohol povedať? Ja ako súhlasím s tým, čo si povedal ty, že by se to riešilo a podobně. Ale kámo, no, podívej se na zápas s, s Fulhamem. Zajímá někoho zápas s Fulhamem? fotbalový svět ani neví, že jsme vyhráli v 90. minutě a že dal gola Garnáčo. To věděli lidi jak dlouho? Hodinu? A nikdo to nezajímá. O tom se teďka nikdo bavit nebude. Řekneš téma United, myslíš, někdo řekne, to je pičo, super závěr, výborně jste to dali, Fergie time. O tom se nikdo nebaví. Všichni řeší jenom Ronska. A tohle by bylo celý půl rok. Prostě Ronsek je v obrovský jméno a United to nebylo, aby ho měli v B. To Ale kámo. Ale nebyl. Nebyl. Tohle není v vole Henderson, který ho může do B. -ka. Myslím, toho nevím. Golmana, který jsme měli. Nevím. Víš, nebo. To celý čas je to pro... prostě. No, já si myslím, že jo. Protože, hele, v malém mě bylo by do to... Bčka, tak Ron Roncek, Roncek 100% bude vyplakávat celý půl rok. Celý půl rok, a on bude chodit všude po rozhovorech. A kámo, a jde Roncek kamkoliv, tak je to prostě mainstream. A řešilo bys to úplně všude. A on by si, kámo, po každý našel něco nového. Ne, je to absolutní píčovina. Absolutní jo, ale je to, taky, je to taky prostě ty by si to ještě více pokazil. Jako to jo, ale kámo, já osobně by, bych odsoudil i vedení United za tohle. Aby ho měli nechat v Bčku. Že pro teba to není, jakože, kdyby se takto choval nějaký jiný hráč, Proč aby by to nebylo mm -hmm. adekvátné? Ne, já bych ho prodal, abych ho nechtěl mít v klubu a nechtěl bych mu platit. A, a čím si jako pomůže, že ho dáš do Bčka? A podle si reálně, kdo koupí v januári Ronalda? Keď vletěl, no, už čas... No to je otázka, že jo? Kto? To já to, jsem ja taky zvědavej, já ja to taky nevím. Já ja Chelsea si jestli... ja uh -huh. uh -huh. Nevím, a nevím, to je to jako nevím. dobrá a otázka, já taky a nevím. A popravdě? a někde uh -huh. půjde jako on teraz čo? Představme si situaci. Vravím, uh, Chelsea po tomto všetko je za mě málo reálna, pravím, Dával by možnost zmysel, ale prostě je to asi jediný top klub, který ho může nějakou uplatit, kdyby mal nějakou šancu možno hrát. United ho tam samozřejmě pustit nemusí. Alebo nemusí chci jež mm -hmm. ho pustit. A potom on čo jako, že on, on s tím teraz egom, které on ukazuje, on půjde do Sportingu Lisabon? Že by byl nasměk celému světu. No jasně no. Jako on mě, mě nadává mě to, na United mě to něčo, cel... a... Jo, mě, mě, mě tohle vyjadřování, jakoby, Ronaldo vůbec nedává žádný smysl. To, v jaký je pozici... to podle mě si jako neuvědomuje, v jaké je pozici, že on furt žije, že je rok 2018 a on vyhrává ligu mistrů a nejlepší střelec. Asi tak. A to on je furt výborný fotbalista. To je jako, že ale aby si to říme... nepletl. Ale už těch je... nedá 50, ale dá jich 20. Neprávě, jakože já, já, mu nakladám teda, lebo si to pro mě úplně si zaslouží. Určitě jednoznačně. O herných kvalitách, minulosti nemusíme rozprávat. Já jsem v úvodě povedal, že prostě Roncek je král. Je. Ale to, co aktuálně hmm. vystraje, on prostě úplně si, že kope konec kariéry. Moj, jeho může zachránit mistrovství Seta? Jediné, no. Já si myslím, že toho může zachránit, že on pokud předvede fakt výborné výkony na mistrovství Seta, tak, tak si myslím, že by mu to fakt mohlo pomoct. Že ví, že jak je jaký kritizovaný v že nehraje dobře, nedává góly, tak pokud by, dejme tomu, byl třeba nejlepší střelec na mistrovství Seta a Portugalci se dostali, já nevím, semifinále, finále, nebo to nedej bože vyhráli tak si myslím, že to je asi, že to řeknu, byl by poslední věc, co ho může teďka zachránit. Že má teďka tragickou pověst a nikdo ho chtít nebude. S touhle pověstí, s tímhle egem, s tím, jaký je schopný si rozhádat ten klub, Hodně štěstí s nového klubu. No. no právě, no právě. Ako Voltka ho může, ale kámo, Voltka ho může paradoxně potom i pochovat. No jasně, a pokud, on, bude, po, pokud on bude šancu. Vypadnou třeba ve skupině. No, Víš, a on třeba nedá ani gol, tak toho může úplně zabít ten World Cup. No jasné. To pak fakt může jít do toho sportingu. No, no jasné. Ale, prostě... ale, ono to hrozně bude o egu. Víš, že Ronska jakoby, by chtělo podle mě spoustu týmu, ale nemůžu si ho finančně dovolit. A teďka bude otázka. Bude on si stát za těma podmínkama, který chce a může to splnit prakticky jenom Chelsea z těch, co mají o něj zájem? A nebo půjde prostě platově níž, a aby mohl jít právě do jiných jakoby, týmů? Víš, že myslím třeba styl Neapol, AC a podobný. Neříkám, že konkrétně tyhle dva, ale chápeš, jakože kvalitativně, že furt dobrý týmy, ale ne týmy na úrovni na úrovni prostě týmu, který mají bojovat tady o ligu mistrů. No. Nebo o vítězství v zemistrů, jak byl přesný. No, je... Co, čímž nechci zase říct, že mě někdo chtěl za slovo, že United bojují o vítězství v lize mistrů, no, to samozřejmě nejsou. Jo? ale, ale víš, že třeba ty byli jako kan kandidáti, nebo jsou kandidáti na, na ligu mistrů Chelsea, dalo by se říct, asi nejsou největší favoriti, ale taky jakoby poslední roky mají v lize mistrů úspěšný. Takže otázka, no, on podle mě musí jít platově dolů, jinak, jinak, to bude jako jeho konec. Ale když půjde platově dolů, tak já si myslím, že se to angažma jako najde. A já si i fakt myslím, že bude, že on bude dávat goly furt, ale nebo jako furt, že, že i když půjde teďka nikam jinam, tak ty goly dávat bude, ale ale bude muset platově hodně dolů. No. A to je sakra hodně. A to je otázka, jestli jeho ego to vezme. No jasné, takže... Ale byla by to hrozná škoda, já nechci kámo, aby Ronaldo odešel někam do Arábie, rozkurvený. No ale on si to, to může sám. Škoda, tým. on se to může já sám, vím, já vím, já vím, sám, já vím. sám. Takže mě ho ľuto nebude. Prostě vůbec. Vůbec, vůbec, vůbec. Hmm? A prostě poslal si to. Tak jako si to Lukaku poslal hmm? tím rozhovorem, lebo my myslíš z Lukaku a mohlo robili srandu že prvý dotyk, blá, blá, mm. víš, a tak. Ale prostě, když se na to pozrieme takým jiným pohledem, tak vlastně možno až nějak vysloveně náš pohled na něho se změnil právě po tom rozhovore. Mm -hmm. Víš, že teda zpustili Lukaku, no, to je ten kreten, víš, alebo něco také. A to, který jsme vždycky řávili, že nemá prvý dotyk, ale v interi jsme ho vynášeli do nebies. Jo. Ale kámo, zhrávnou, to je to jisté. Nehovorím, že u nás, ale vieš, že prostě. Za si tu pověst v průběhu mesiaca, si prostě si buduješ dlhé roky A do no, bolíšu si ale dojebat za den, no A to je přesně Ronaldo, aspoň u mě Že prostě Jo, já s tím souhlasím, no Já mám stále jeho dres, jeho aj budem nosit, aj, aj všetko, já nevěřím, že nie, ale prostě On keď reálně prichádzal do United, já jsem byl úplně vyklepaný, já jsem bol. Já taky Prostě bol byl niču... dětský sen splněnej, no Prostě tak Kdybych bych si mohl přát jednu věc na světě tak si nepřeju nový auto, ale přeju se, aby ten pocit, který jsem měl, když, se, Ronaldo podepsal znova v United, no. No? To bolo... Já si nepamatuju, když jsem měl takovouhle radost. Úplně, to, bylo, neuvěřitelné. to bylo něco neuvěřitelné. to, to, co to teraz ani nikdy jsem z ničeho neměl takovou radost. Jak tako spo... jsme si, spolu ještě volali, já se to teda úplně pamatám, že prostě Ronaldo, já jsem úplně vyklepaný, normálně, hmm. já... to, bylo neuvěřitelné. ale teraz zpětně je to jedna velká tragédia. Ako těch pár skvělých sí momentů, hlavně v té první sezóně, bylo pekných, ale to, jak to dopadlo, to úplně zabilo. A Tenhle půl rok to úplně doje se to dojebalo úplně. No. Prostě po On Prostě mě, měl, ode měl odejít v tom létě ty vole a byl by klid. Asi jo, zpětně asi jo. Ale nemal mm. Ani chceli ho pustit. No jasně, no. Takže. A to je taky víš, že Ale víš, to právě ještě... to vyhlášení Sorry, přijde hrozně zmatený, protože on v tom vyhlášení říká, že klub ho chtěl vyštvat. Ale mně to právě přišlo, že klub ho chtěl udržet a on chtěl jít někam, kde se hraje okay. Liga Mistrů. No, celý čas to tak bylo. Právě, mě to, právě to mě a proto nechápu, jako jak ho klub chtěl vyštvat nebo jak se ho klub chtěl zbavit. Jako nerozumím tomu. Potom by to jen potvrdoval to, že ho vlastně nikdo nechcel. No. A nebo víš, že tím se snaží zakrýt to, že ho nikdo nechtěl. Takže víš, že tím se snaží zakrýt, že ho nikdo nechtěl. Tak řekne, že Unity to nechtěli pustit Nevím, nevím, zvláštní prostě, jakože celý to vyhlášení bylo takový a prostě ubrečený, no, ubrečený a nemělo to, já bych prostě chtěl sedět naproti němu a kontrovat ho otázkama, víš? Mm -hmm. já, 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 jsem zvědavý na ten rozhovor, ale podle mě ten Piers Morgan tam nepřišel jako připravený na ten rozhovor. Nebo Užíme. to já nebyl jsem... ani jeho cíl možná, jakože jasně hodnotím něco, co jsem ještě neviděl, ale tohle by přece měla být první otázka, protože každý, kdo sledoval tu letní situaci, tak víš, že Ronaldo chtěl odejít, ne, United ho nechtěli pustit. Ale tam on tam, to možno, za tam cenu. to možno bude, tam to možno bude. Je to možná, je to možný, je to možný, že on co na to zeptal. Nevím, nevím. A Uvidíme. doufám, že jo. A třeba tam na to bude odpověď. Třeba jo. Hele, třeba si za týden řekneme, že ty pičo jsou tam nějaké věci a jsme vlbci. Ale nemyslím si to. Já si to upřímně fakt nemyslím. Já tak si myslím, pro mě že to už, je prostě pro vyplakávání to, čo... a ohybání Presně. situace. Podle to už, už, to, už to, čo povedal, je prostě zlé. A já mm -hmm. se ještě obávám, že právě čo půjde dále, tak to bude ještě horšie. Mm. Chápeš, že podle mě už, to teda mm. že být takové, no, že jste nadávali na Ronalda, ale něco. Že tam mm -hmm. povedal, alebo... Ale kámo, na netu má jako velkou podporu zase, pozor, jo? Na netu má Ronaldo jako velkou podporu od lidí. Really? Jakože, jo, jo, jo. Jakože co A já, já teda... za čo? Jakože za, čtu teda hlavně zahraniční stránky, já jsem nekoukal moc na ty český ale v těch zahraničních stránkách má fakt Roncek jako, není to tak, že by to bylo 80% podpora, ale je to fakt pade na pade, nebo 60 na 40 klidně i, že Roncek má fakt podporu v tom, že no, že poukazuje na ty věci, které nefungují v United, víš, že jsou tam stejné zařízení, žádný nové technologie a tak dále, ale však... on prostě vypíchl ty dobré věci, víš, že nebo ty věci, které jako by vlastně všichni chtějí slyšet, vlastně všichni ví, že United je v píči, a jakoby tak trošku to zaobalil za ty věci, že kde on nadává jako ostatním. Ale však to všetci vedia. každý fanoušek United to ví a ne to je mm -hmm. jedno, že toho rozpráva. A my všetci už 15 rokov rozpráváme United je v píči prostě. Že jednoducho mm -hmm. ty pegance z klubu vyberají, že sa Old Trafford ne, ne, uh, nepredábal, nemení sa infrastruktura. Mm -hmm. To všetci vedia. ale ty jako hráč máš kurva držať hubu. To je ten mm -hmm. princip. Čiže těba platí a 25 milionů ročně v čistom, myslím, mm -hmm. že v čistom, Máš držať hubu. A áno, ty si to môžeš myslet. Ty o tom potom môžeš poukázať, alebo niečo. Ale ty jako hráč jo, má, máš klubu, to máš o tom nemáš to ako v tom klubu, jako nejseš, no. proste, mm. tak čo robí zo seba? já prostě, ja, ja som z toho bol úplně sklamaný. Doteraz za na to nerví, že všetci vedia, že United nefungujú. A na čo to on má rozprávať? Čo on s tým má? Čo on s tým má? Prostě... ja s tím no. um, Bere 25 miliónov a Igor Telky rozprávať, ako United nefunguje. A hmm. to všetci nevěděli, a kdyby on 18 rokov žil někde úplně, nevím, na Marse a se vrátil, nebo ho teraz rozmrazili. Nevím, za mě... Nevím, jako, nevím, u mě se to na to hrozně posral. Ale jakože totálně. Jo, já souhlasím, u mě taky. Jako nikdy bych neřekl, že... Nikdy bych neřekl, že... že má odísť. Nebudu chtít a... No, no, to ani je, a tak ještě je možná. Ale nikdy bych nečekal, že řeknu, že už ho nikdy nechci vidět v Dresu United. Jo to je jakoby na mě hodně silný výrok, no. Taky. A já fakt už nechci. Ani jo, za mě prostě... prostě... Za mě prostě fakt klub vždycky víc, vždycky. A vždycky. je jedno, kdo to je. A, Ronaldo jako je vlastně ten týpek, kvůli kterým jsem začal fandit United, ale prostě klub je vždycky víc. Oblíbený hráče vždycky můžeš vyměnit, ale klub ne. Mm -hmm. A jinak teraz mi napadlo, vím, že ten rozhovor bude nějaký dlhý, ale potom budu nějaké určitě a nějaké... půl to má. Uh, hodinu a půl. Uu. Ja, má to mít hodinu a půl, no. Lebo jsem ja právě že chcel také to, že bychom to spolu nějak pozerali a reagovali na to, ale tím pádem, když to je také dlouhé, tak to asi neurobíme. Potenciálně můžeme, že jo. Kdyby to ale, i stopovat? Alebo, alebo teda, aspoň možná budou nějaké, pro mě z, z toho rozhovoru, věčky by bylo nějaké, Uh, jako určitě na to budeme reagovat potom, potom, na Hero, to stopro, jakoby můžeme udělat nějakou, nějaký speciál. Jo, takže mě by to, brutálně zajímalo celé, já se na to hrozně těším, ale z toho, co vyšlo, prostě, no si to postrál. A... len opět dal vodu na mlyn tým lidem, kteří ho prostě kritizovali už skôr v Juventuse, že ničí kabinu a podobně. Jo, co Nevím, nahrávame ešte tých podcastov viacej dneska, takže tam sa asi ešte k Ronaldovi teda nejako, nejako, vyjadríme, alebo aj v Premier League podcaste to já vím, ale já už som o ňom robil video, já už viac nemám čo, za mňa prostě musí odísť United, do vidění a hmm. posadal si to, je to prostě uplak, uplakané decko a vravím, nech mu United urobili čo hoci čo, hocičo, nech to akokolvek urazilo, nahnevalo, sklamalo, jednoducho z mojho názoru, máš být ticho. Jo, určitě. Pojďme asi dál, tam už nic nového tady neřekneme. Už jo. tady jenom 40 minut o něm. Jo, ani zaslouží. Počal jsi, tvoje. Jo, už to tady vyhledávám, vydrž. Chelsea. Fabrizio Romano. Všichni, kteří mají možnost pracovat nebo být nějakým způsobem součástí Chelsea, vědí, že tento proces bude trvat nějakou dobu. Přijít s novými nápady, jmenovat nového manažera, pokusit se užít nové metody a samozřejmě jmenovat nové ředitele, kteří se ke klubu přepojí v průběhu roku 2023, logicky vyžaduje potřebný čas. Je to součást přestavby. V Chelsea je v tuto chvíli všechno nové a kdo očekával jiný průběh, tak je upřímně docela naivní. Myslím, že aktuální přestávka, která je zapříčená mistrovstvím světa v Kataru, pro ně přišla v pravý čas. Je to dokonalá příležitost začít znovu, pochopit novou vizi a tvrdě na ní pracovat. E, teďka o zranění je tam část. Smůla. Graham Potter již dříve přiznal obavy, že na historii zranění v Chelsea nese podíl viny Nenese podíl viny jenom Smula, ale je potřeba to prověřit. Nedávná studie samozřejmě ukázala, že Chelsea měla v loňské sezóně nejvíce zraněných hráčů ze všech klubů v Premier League. Uh, no a potom, jo, to asi stačí. Tam je potom, že Chelsea bude sledovat Lea v Kataru, no tak. Může být asi. Uh, co, co ty a Potr a Chelsea? Nebo konkrétně, co ty a Potr? Je to zlé. A já ja jsem to vravil v nějakom, v nějakom jinom podcastě, že prostě fanoušky a Chelsea dlhé roky volali po něčom. Asi si vždycky mysleli, že to bude trvat takto, že má v něm průvniku a ideme něco budovat. Tím mm -hmm. Tým nevrátim, že to musí pod poterom výsť, ale, ale může. Má na to predpoklady. Určitě větší mm -hmm. jako nějaký jiný manažery. Teraz je otázka, kde je ten stred toho, že nějaký kompromis toho, ano chceme budovat, ale chceme i nějaké výsledky. Někde ten nějaký kompromis je a jednoducho pravděpodobně fanoušiková Chelsea ten kompromis mají nastadený, že oni by asi naradši vedeli prestavbu mustva a hrali top 3. Ty ich nechcem nějak no. urazit, ale jednoducho Chelsea vždycky, keď byla v nějaké hluboké krize přišla obrovská změna manažera, přišla ve, velké meno, všetci byli nový manažer, prišli výsledky a v další sezóně přišel titul. Alebo niečo. Liga majstrov. Mm -hmm. Chápeš ma? Jo, tak teraz, to bylo s Murinem, s Kontem, áno, se skoro ze všema. S Tuchelom Liga majstrov, s Dimateom mm -hmm. Liga majstrov. Prostě chápeš? A teraz? Mm -hmm. Oni, prišiel nový majitel, tvrdí, že se ide koncepčně a ono se možno fakt jakože v zákulisi dějí nějaké zmeny, aj keď to reálne my nevidíme, z se, ako napríklad sa diali aj pod Artetom, ktorý bol 16. Viete si predstaviť, čo by boli fanúšikovia mm. Chelsea, keď bola uh, Chelsea, keď bol Chelsea 16. ako Arsenal? Mm. Asi by to nedávali. A vravím, že... No jasný. Proste podľa mňa ten, že musí asi znížiť do svojich nárokov a doslova se dostať, alebo si uvedomiť, že keď teda veríme Potterovi, alebo sme ho tu chceli, tak že možno ta koncepcia sa fakt dá aj s tým 8. Miestom, ale že musíme akceptovat, že jsme u 8. že prostě. Ano, hmm. jsme u 8. nejsme na to zvyknutý, ale prostě ideme si s tím poterom, veríme mu, pojďme do toho. A tím nerám, že to musí být s poterom. Možná se po roku ukáže, že to byl prostě předrb, možná říct, prejebaný. Tak nadávali už dost. Že to byl prostě prejebaný hmm. rok. To se stať může. Hmm. Ale jednoducho. Buď si vyberu, ano, idem koncepčně, verím Poterovi a toleruji to u 8. místo. Alebo jednoducho tak zase vyhodím Potera po. Dvoch týždňoch a opět podím nějakým jiným štýlom. Takže za mňa... A teď ako, se ukáže, ukáže, si, čo zí jako to myslí koncepčně vážně nebo ne? Presně, lebo jakože samozřejmě dá se robiť být koncepci a už na nějakých vyšších příječká ale v premielech je to náročné. A my vidíme, že... Je, yeah, a, a, ten, káder, kádr Chelsea je rozpadlý, tam prostě... Rozpadnutý káder. Veď budeme robiť Premier League podcast, tam aj Ľubovi o tom rozpráva, prostě ten sa, ne... Mm. Kulibali sa nechytil, Kukureja sa nechytil, Havertz yeah. je úplně v prdeli, Aubameyang sa nechytil, jednoducho mm. ten sa zranil, Henten sa zranil, James sa zranil, čili celé sa to rozpadlo. Celé mm. sa to rozpadlo. A, a, a prostě víš, že to je Chilwell, James, tak prostě, oni jsou furt zranění, tak každý rok nebo víš, jakože minulý rok taky byli zraněný a, a čo, se na to vymlouvala. <coughs> Za mě prostě je to něco, s čím jako musíš už i počítat, když to řeknu blbě. Problém je, že ten Kukurea se prostě nechytil a tam v ofenzívě věří prostě průměrákům, jako je z Pulišič a tak dále. Pulišič je teďka se hypovaný. Já zase vidím ty volné těch stránkách, když Pulišič to si zase <coughs> to vypadá, jak kdyby tam byl Vinicius, ty vole. No, no, právě, no, ale že to, ten, o to, ten, se vždycky povede jeden, jeden, a půl zápasu a on z toho žije tři měsíce. No jasné, ale oni tam hm. už ani teraz nikoho jiného nemají a oni se o hm. sami uvědomují. Čiže prostě... Kam on, vím si, že nejlepší střelec je Sterling za třema gólama v Lize. No. To je úplný úlet. To je úplný úlet. To je úplný úlet. A teraz zvravím, že jednoducho, buď si ty fanušikové Chelsea nějak uh, nějakou ty nároky, že prostě, dobré, volali jsme tu deset letku. po že všyscy, někteří jim taky v štil vyhovoval, a si šli, ale někteří vždycky koncepčně, konceptně toto Lampard, ano, mladíci, mladíci odchovanci a něco čo všetko. A to je, protože to všichni teďka vidí u Guardioly a klopa A všichni si myslí, že Ale Klopp, že Kloppos jedne. Šak Já ale to si nikdo nepamatuje, že jo. Už keď vytvoríš zázrak. Guardiola, ty si to pamatuju, protože to bylo nedávno. Ale víš jako že u Ale to bol nepamatuje. Teď Guardiola první sezónu, aký nebyl dobrý, že jo? Bo čtvrtý, myslím. No. Čtvrtý. Ale to byl čtvrtý, ale v jaký premiér jo? No. To bylo vlastně 8 let zpátky skoro, To Ta je prostě, to byla úplně jiná kvalita, tam ani nebyl nikdo, kdo by se mohl dostat do top 4. No, nevím, <coughs> takže uh, jednoducho já vím, že fanoušky Chelsea si asi musí právě uvědomit, že jednoducho ten pád asi zřejmě přijde, musí přijít a teraz budeme to tolerovat, Abo by sme to tolerovať, alebo ako to budeme tolerovať. A samozrejme aj vedenie si musí potom povedať, že teda, keď je už ta hranica, že aha, nefunguje to a keď je ta hranica, že dobre tak ešte mu dáme čas. Chápe, že je tak nejaká čiara, ale za mě teda dva jo. mesiace, keď si robí koncepciu a berie si potera a přijde do rozpadnutého musta, ktoré už pol roka nehrá dobre, je hrozně málo že no jako ke, keď, keď hovoríš o konceptu, ale víš, co je problém? Problém je v Potrovi, že on vypadá totálně nesebevědomně a totálně průměrně. Já, já trošku chápu i fanoušky Chelsea, víš, že já když čtu ty jeho vyhlášení, kámo, mi to připomíná Soušera. Fakt hrozně moc. Taky to, my jsme prohráli. No to nevadí, ale si se snažili, oni jsou šikovní. A kámo, já v tom fakt vidím Soušera, Jediný rozdíl je, že on se nesmije. Ale fakt, že víš, že to je taky to, no kluci, ježíš, tak to nevadí, jsme se prohráli teďka, je, tak příští týden to vyjde, nebojte. Ale byli jste dobrý, byli jste šikovný, my to zvládneme, jste dobrý kluci. Nem dáváš tohle jsou mě, nějakou, dáváš rozhovorom nějakou váhu? Neříkám, že jim dávám nějakou extrémní váhu, <laughs> ale ty váhy zase působit takhle, jakože takhle odevzdaně, víš, jakože, já nevím, víš co, ten, ten, hák taky na začátku prohrával, ale cítil si z něj nějakou autoritu. Víš, cítil si z něj, že taky to, OK, prohráváme, je to fakt na hovno, ale, ale, cítil si aspoň v jeho hlase nebo v jeho mimice nějakou agresi. U Potter je za mě takovej hodný strejda, který ti koupí čokoládu a pochválí tě. Nevím, jako, hele, může se to samozřejmě změnit, ale tohle je podle mě věc, ze kterých jsou fanoušci Chelsea taky hodně frustrovaný. Že já osobně bych byl, mě, mě, osobně kdyby trénoval Potter, ta Chelsea byla takhle v prdeli, jak je, a on dával takovýhle vyhlášení, tak já bych byl v nervech. Já si pamatuju, jaký jsem měl nervy pod sousharem. Ten se do toho ještě smál, ten tomu dodával ještě větší efekt. Jsme prohráli 5 a on se smál ten zmrt. To bylo hrozný. Mm -hmm. Takže jako já částečně v tom nechápu fanoušky Chelsea. No. Mm -hmm. Já Je to rozhovory nečítám, takže se toho v cíky nevím. Já len vravím, že jednoducho Dlouho se celá koncepce a hovorilo se o tom. teraz přišel manažer, který na to má předpoklady. opakujem to zase. Nemusí ich naplnit, ale může. Tak mm -hmm. kurník šopa nevyhazuje po dvou měsících. Já si myslím, že ho ani nevyhodí, jakože vedení. Jako samozřejmě je to nějaký jenom moje ničem jako očekávání, ale já si osobně nemyslím, že by měl nebo že by teďka měli potravy hodit. To je, to je podle mě absolutně nereálný. Že by jako nezačalo třeba v lednu. Víš? To je podle mě... To ani není téma v Chelsea. Vůbec. To je jako jenom můj pohled. Ale nemyslím si, že je to jakýkoliv téma. No já doufám. Myslím si, že tohle je téma mezi fanouškama, ale v tom vedení fakt ne. Já i podle toho, co píše Fabricio, tak uh, vedení prostě za ním stojí. Mhm. Mm mm, tak snáď, ano. Nebo no, pravím. Za mňa by to bolo velmi velké veľké sklamanie, ak by teda po odvolali. A už aj je sklamanie, že prostě fanouška Chelsea chcú vyhodit. Priznám sa. No jasne, no. A to jsou fanoušci, to prostě jakoby. Nevím, že všetci, ale už som videl nějaké komentáre Potter out, lebo prostě sa nevyhradalo 3 zápasy v rade v Premier League, nebo nějak tak tam bolo. No bože, mm, mm, neviem. Viem, že to nie je ideálne, viem, že sa hrá zle, ale je tam strašně veľa faktorov za niektoré samozrejme Potter môže, za veľa faktorov nemôže a jednoducho buď mu veríme, alebo nie. A buď chceme istú koncepciu, alebo nie. A to tak vyzerá, že asi, asi skôr fanočky Chelsea teda nechcú a nie sú ochotní pre nejaké možno väčšie dobro pretrpeť jednu sezónu, kedy budú úplne v píči. Hmm. Ja som s tým, co říkáš. Protože no. Pretože Pretože. Co tam máme dál? Co tam máme dál? Dál tam máme Barcelonu. Ty vole. To je dost taká téma, aby som povedal, že veľmi... Uh, z... <laughs> Neviem, čo kde budeme čo povedať, ale hovorí se tam o tom, že vlastne... To situa přeští, kámo. vážně. kámo. Jakože... Jo, to bude lepší přečíst, já to teď a, Asi se k tomu nebudeme asi nějak vyjadřit, ale... No asi nějak extra ne, ale já bych to přečet jako to vyhlášení prostě, než to potom nějak interpretovat a řekneme nějakou píčovinu. Bych to Timothy Werner píše, že ti další finanční páka v Barceloně na Discordě. Nie, ale je to o financiách. skoro. Čteš? Angel Sprieto, také asi je jméno. Je jméno, dobré. Pracovníčka Barca TV která počas letného prestupového obdobia oficiálne predstavila hráčov ako Roberta Levanovského, publikovala na svojom účte na Twitteri otvorený list. Z vyhlásenia vyplýva, že zamestnanci klubovej televízie pracujú v zlých finančných podmienkach a majú slabé technické vybavenie. Požadujú zmenu tohto stavu. Hlavná časť toho textu. Každým dňom sme chudobnejší. Zamestnanci vyzerajú znepokojenie, keď pracujú za minimálnu mzdu, bez odpovedajúceho pracovného vybavenia, ktoré stárne a potrebuje renováciu. Čas nákladů dokonca hradíme z vlastného vrecka. Čelíme aj veľkému tlaku. Jsme presvedčení, že takéto podmienky nie sú vhodné pre spoločnosť s hodnotami, ako je Telefónika alebo klub tak rešpektovaný jako FC Barcelona a že ako my osobne, tak aj klubová televízia si zasloužíme iné zaobchádzanie. Telefonika nakonec v decembru 2021 súhlasila so začiatím rokovaní, leto však prešlo a naše opakované od... odoslané listy byly ignorované, takže jsme museli podať žalobu na pracovný súd v Katalánsku, aby jsme stanovili harmonogram rokovaní. V súčasnosti sa tieto rozhovory neuberají správným smerom. Spolu s pracovníkmi a pracovníčkami jsme vytvořili kalendár mobilizácie, aby jsme vyřešili tuto situáciu a získali to, čo považujeme za spravodlivé a férové. Ak bude zaměstnávek v příběhu následujících rokovaní negalej trvat na svojej minimálnej pozícii, protest zamestnancov bude nevyhnutný. Čiže to je nějaká celá ta správa od Ángels Prieto. Hmm, ale asi nic, co by nás úplně šokovalo, i když samozřejmě není to, uh, to samozřejmě pozitivní pro Barcelonu, víš, že zase nějaký vyhlášení tady, tady z klubu o financích. Takže ty finance tam asi fakt jako budou špatný, že oni sice ty hráče dokážou nakoupit. A zároveň chápu, prostě víš, že mají tam finanční problémy, dostávají minimální mzdu ve, v té klubové televizi a zároveň klub utratil jako druhej nejvíc ze všech v Evropě. Takže mm -hmm. jako asi chápu, že tam je nějaký rozhořčení toho, že nějaké ty finance se mohly použít i pro ně, což je mi asi jasný, že tam ty lidi nepracují dva měsíce, ale že tam jsou třeba několik let, tak by si zasloužili minování jednání res, s respektem. Jo. Takže takže asi tolik k tomu. no. Já k tomu nemám asi nějakou nějako člověci povedat. Hm. Potom tam je ještě, že Dest se nevrátí do Barcelony, protože Sportovní vedení si myslí, že Dest není na úrovni Barcelony. Tak a potom nie, aktuálně že... není na úrovni AC Miláno, to tak doplním. No a, a druhá věc je, že jednou z posil Barcelony by potenciálně mohl být Gindogan ze City. Nebo je zdarma. Němu končí jaký 23 smlouva? Jo, určitě. Ty vole, hustý. Ty vole, tak to si myslím, že si ho City nebudou chtít ale nechat utít zadarmo. Hraje dost. Možná mm. i proto ty vole hraje tolik, tak teďka mi to začíná dávat. Podle mě nemělo vidět. Protože hraje jako tolik. Hmm, hmm. A píše to Richard je teraz, že vyjádá se, že chce zůstat v City. Dá Dává smysl. Pro mě ho City jako určitě. Měla za mě hraje jako poslední dobou až moc právě. Mm. Ale může to být i kvůli tomu kontraktu, aby si ho udrželi. A podle mě hra hlavně proto, že má hra velmi zlé. Je no jasně, ale tam těch jako věcí je víc. Prostě vlastně může tam hrát Alvarez může tam hrát Grealish. Za mě furt lepší než Šervát. Prostě Bernarda na pravý křídlo. Kde Grealish musí hrát, Foden musí hrát zprava. Už keď tak. No jasně, ale tak tím, že tam dáš Grealish, tak jasné, posuníš. Ale aby někdo nepovedal, že Grealish hrá na pravou, víš? Ale ne, to ne. Chytáme se za slovíčka takzvaně. Yes, ještě se nechá, nechytáme za penisy. Veď? Jo. Jsem to No, vidíš, ale. Ještě jsi neřekl, že jo. Poda, a to tu přírodu jsme ty už asi mali, ne? S tím vějrom. Ne, jakou? Ty nepamětaš si přírodu s tím vějrom? Nevím, co myslíš. Jak tam, myslím, že to byl Anelku, jako udrel vraj s penisom po ksichtě. Jo, ty vole, něco, jo, jo, vím, vím, vím. A nevím, jestli to byl teda vějra, ale vím, že někdo se no. Myslím, že to byl vějra. Hmm. Je to možný. Násilník jeden. Špína. To tak. Uh, trojka. Andy Robertson vyrovnal rekord Leitna Bejce v počtu asistencí uh, 53 a je to vlastně nejvíc, co má nějaký obránce v Premier League. Uh, Jürgen Klopp na tiskové konferenci přiznal, že mezi Liverpoolem a Bobem začala jednání o nový smlouvě uh, Arnold od Darwinovi Nunezovi. Příchod do Premier League s tak velkou cenovkou na zádech byl zátěží Trvalo mu několik zápasů, než se rozděl, ale v tréninku všichni vidíme, jaký je to opravdu hráč. Potom Der David Onstein řekl, že FSG, což je společnost, která momentálně vlastní Liverpool, bude chtít obchodovat jen s těmi správnými lidmi. John Andre už odmítl nabídky těch, kteří podle něj nejsou vhodnými kandidáty. Uh, tak co, ale Robertson je prostě král tam asi k tomu nic moc co dodávat prostě famozní obránce a vůbec mě nepřekvapuje, že, že dorovnal Bence. a Baince se si pamatuju celou kariéru v Premier League byl výborný já jsem ho hrozně cel do United když jsem byl jo, já jednu chvíli taky 2-12, 2-13, já jsem ho hrozně cel na na Baince jako se tam kopal ty pěkně jsem hrozně rád, že nepřišel no. Proč? Kámo, už byl starý v tu dobu, tam by zahrál dvě dobré sezóny a za sebe to bylo v prdele. Nevím, když si, ke, si představím, že jsme tam hráli uh, 2013 hrál Evra, potom někdy jsem chtěl Bainsa, aby mu konkuroval, uh, 14 Evra teda odišiel, už 14 vlastně pod Majsom nehrál Evra vůbec dobré, následně tam hrál Davého Beka Ashley Young, potom tam byl Shaw, který tam měl jednu dobrou sezónu, potom se zranil, zlomil nohu až v roku 2018 mal dobrú sezónu, potom suma sumárov, nemali sme tam ľavého beka vlastne od roku 2013 s výnimkou jedného roka Lukašova a možno jedného roka s zažmúreným okomešlýho Yanga. Takže suma sumárov, yeah. Benz by tam možno tie dve aspoň dobre odohral. Či? Jo, to, jo, asi, jo, asi. <laughs> ako si vedem, to tam každý přišel po něm na toho ľavého beka, však bys z ľavého jako beka, to, jo, no. to, jako... Kámo, a i ten malá teďka ty vole, sice hrál vpravo, no ale ty vole, nemám z ním moc dobrý pocit, ale dostali bychom se zase zpátky do Unity. že víš, že pro, on prohraje prostě každý osobní souboj, no. Takže tam je to trošku problém. Ten levý bek je v United prostě dlouhodobý problém. No, jo, hodně, kámo. Tam byl Alex je, Bytner ještě není čas, ty vole to si pamatuju. No. Vůbec nechápu, jak se mohl dostat do United ten týpek. Jo, ale byl to tam, bylo, bylo dobré case. klučky, no. Jo, to bylo, ty vole, přešla po... Pře, přešla... přešla... povkávač. Přeš... Hm? Já nevyslovím. No, to je jedno. Uh, potom, že, že Firmino bude mít prodlouženou smlouvu, to dává smysl, to hraje Firmino skvěle. Za mě si zasloužil být i na tom mistrovství světa. Ale to jsme jako by řešili, že i to chápu skrz typologii těch hráčů. To i dává smysl, že tam nakonec najede, ale myslím si, že výkonem nám tam jako zasloužil být. A v Liverpool dává naprostý smysl, že se ho chtějí udržet. Skvělý hráč, který nemusí hrát vždycky v základu a nebude nadávat. Takže za mě, za mě jako ideál úplný. Daž mi sekundu, ještě len máme tu, tu konverzáciu. Jo, jo, tak jo, jo, a potom, potom, je tam s tím Nunězem. Hele, mě, mě Nunez od začátku se, se jakoby docela líbí, takže to, že se mu teďka začíná dařit, mě nepřekvapuje a já osobně si i myslím, že Nunez bude v Liverpoolu úspěšný. Asi nebude to jako Haaland, ale momentálně zase začíná dávat góly. Je fakt dobrý i herně, je to týpek, co ti nevypustí jediný souboj. Jediný jeho problém prostě může být horká hlava, že on se prostě nechá jednoduše vyprovokovat ale... Ale co se týče fotbalových kvalit, tak je na tom skvěle. A zároveň je to i hráč, který ho chceš mít v týmu, že on ti sežere trávník. Je to, já bych ho trošku přirovnal v tomhle k Suárezovi. Mně přijde částečně podobné jemu. Tak, že víš, Jsou z taky... jedné národnosti, takže Darwin Juně je znovu Suárez. No, ale jakože i re reálně i, i herně nejsou od sebe extra daleko. Samozřejmě Suárez jako byl lepší fotbalista a zároveň větší smrt. Ale, ale nejsou od sebe zase tak typologicky úplně ultra daleko. Samozřejmě jako Suarez byl jako větší technika tak, ale, ale, nepřijde mi, že by byl nějak extra úplně daleko od sebe. No? Mm, jako aktuálně hra fakt velmi dobré, ten mě respektive minimálně dává góly. Samozřejmě mm -hmm. některé řešení situací, to jsme už viděli viackrát, co není ten zápas. Jo, to, to, je nejde to zápas o City. Ako... No, to no. zápas z City, aby to tak vyznělo, že jsou no, zápase. Někdy to vyřeší zle, ale fakt teraz, aj ten výběr města mu nějak pasuje, i to zakončení mu nějak jde. Ako je mladý, no že akože 18 nemá, hej. Tak, no jasně, ale mněk... tak reálně dává góly, že jo. Jo, teraz, začal dávat hodně gólů. víš, aby... a je teďka je poprvý prostě v úzovkách ve velkém fotbale, tam si kopal v Portugalsku, víš co, u moře a mm -hmm. je to velký skok prostě tady hrát Premier League Jo, jako určitě ano, čiže já s tím souhlasím, jako darí se mu, teraz posledné zápasy chci vědět, koliko má teraz těch gólů? už si to pozerám Nunez, uh, mm. Nunez, no stále není ještě velmi vysoko v tom rebríčku 5 gólů no, v Premier League No ale podle mě ve všech soutěžích bude mít dost jako. Jo, jako určitě tam už dokonce vycházejí porovnávání s Gabrielom Jezusom že vlastně Žezus mm. nedává góly a se hypuje. Tam ale bych se chtěl zastať toho Žezusa. Uh, mm. že ho stejně jsem... skončí na křídle jednou. Jo, to ano, to ale tam bych se chtěl zastať, že Jezus má už 6 asistencí, sice nevím, kolko má uh, teda Nunez, možná ne, že ho nějak podceňujem, ale uh, mm. kým Jezus má 5 plus 6, tak Nunez má nie koľko, 5 plus 2, ok, nie, to je to až taký rozdiel, ale v je ten, že ja vím, že to je často o čísle. Ale Núñez má ešte goľká mohli mistrových na iné zemistrojoch. Áno, áno, má, on má 9 plus 2. Žezus a... no. má no. Ale čo jsem chcel povedať, že my často vyťahujeme čísla a opíráme sa o nich, hlavně pri ofenzívnych mm -hmm. hráčoch. Ale prostě všetci vieme, aký je Jezus hráč. Mm -hmm. A jeho je herný... Je chceš mít v týmu. A jeho herný prínos nie iba v dávaní gólov. Mm -hmm. Čiže prostě fakt, Jezus hra, kolik dohral? 5 zápasů, něm Arsenal? vymyslím si. A on hral, mm -hmm. to 14 zápasů, velmi dobré. Celkovo jo, jo. prostě celkovým přínosem. Prostě... On, je, on je velmi dobrý, jenom, jenom já si myslím, že on nakonec skončí na křídle, že on nebude útočník číslo jedna, že tam nakonec budou chtít někoho, kdo bude dávat fakt pravidelně góly. Mm -hmm. a, a myslím si, že Jesus nakonec skončí jako na tom křídle ale, ale je to za mě výborný fotbalista, který ho prostě chceš mít chceš mať v týmu. Chceš mít v týmu, chceš v týmu, takže jo. to porovnávání Haaland, Nune, uh, Haaland, uh, ale Núñez, Jesus je za mě jakože od věcí, za mě Old Way zatím Jesus, hmm. jednoznačně, bez nějakého Jo, to souhlasím taky, taky. Momentálně určitě tím přínosem. Souhlasím, že, že Jesus je, je určitě dál, no. nebo lepší ale, letos. Ale zlepšení určitě ano, hlavně teda ty Ale dlou, dlouhodobě podle mě Núñez bude určitě lepší. Lebo čo očekáváš od co čekáváš od mě, no, goly, něj? No góly, které nedával. Pálil ne. šance, zle se rozhodoval, bylo to zlé. Technika, zlé. Na druhou stranu, kámo, Jesus má výhodu, že Arsenal vyhrává. Že v momentě, kdy Arsenal přestane vyhrávat, tak se to začne přičítat jemu. To je jinak velká šance, že tak to bude. Víš, Protože prostě, povídá, že je, je útočník a nedává góly. Jo, to, také to je i s Firminěm. Firmině nějaký nikdo nekritizoval, když se vyhrávalo, že nedával góly. Pak mm -hmm. A pak najednou, když se, se, přestalo vyhrávat, přestali se dávat góly, jak se kritizovalo. A zrazu, už, jo, a zrazu už to, že, jo, a zrazu to, že už defenzivní útočení nestačilo. Přesně tak, přesně tak. Takže ono to je taky dost zakrytý jo, tím, že Arsenal skvěle brání, dostává málo gólů, tak je to taky dost zakrytý i tímhle. No a zároveň ostatní hráči v ofenzivě jsou produktivní, ale taky nikdo tam není nějak extra produktivní. Oni tam prostě dávají góly všichni. No. Týmovo prostě. Jo, oni prostě jsou týmově silní. No. Je to pravda, ale takže vravím, že já s tím souhlasím, že když se asi bude prohrávat, tak ten Jesus bude, no, že nedává góly, neví to potiahnu, nevě hmm. zakončí, blá, blá, bla, bla, A zrazu na tu celou robotu, kterou vlastně tam on robí, se nějak zabudně. Jo, přesně tak, no. Hmm. Že se vytáhnou šance, které nepromění, no. Uh, ten, jo, to je asi taky moje. Uh, Arsenal má určitě i nadále zájem a je v kontaktu, aby jednal o Kokos? Mudrykovi. Mikailu, Mikailu Mudrikovi. Uh, líbí se jim, ale závod je pořád otevřený a Šaktar chce mnohem více než údajných 50 až 55 milionů euro. Myslím, že Arsenal je pro ně ideální místo. Premier League, ambiciozní projekt, mladí hráči a vynikající manažer. Přesto na Stole Šaktaru stále není oficiální nabídka, takže uvidíme, co se v následujících týdnech stane. Koko, jako jestli chtějí víc než 50 milionů, tak to kolik? Za ní budou dát? 80 milionů euro, nebo co? Uh, právě v tom Premier League, Čech, který máme, se o tom chlapci rozprávali, opísali si. A vraj Johnny povedal, že právě se ten Michael toho Šaktaru nějako o toho Anthonyho. Mm -hmm. A o jeho cenovku. Ale zase na druhej mm -hmm. Johnny povedal, že vraj ten šachter musí predávať, čiže preto ta cena bude je 60 milionů. Ale že asi by chceli aj viacej. Pretože to, je dvorec akože brutálne hypuje. Já ja som si za šachter nevidel, ale niečo... Uh, Lubo ho skvelo opísal, že je to ako niekto, ale na steroidoch. Ale, ale, ale neviem kto presne. Už si to nepamätám, ale uh -huh. jednoducho tiež jeho, jeho čísla sú skvělé. Uh, jednoducho no hypeuje sa riadne, však on má 16 zápasov, 8 plus 8 v Champions League má 3 plus 2 v skupině, mm. která nebyla úplně jednoduchá, Celtic, Lipsko a Real Madrid, hej, a má tam 3 plus 2. Prostě Borec má koľko? 21 rokov, 21 rokov, za chvíli 22. Čiže dosah hypeuje, tých 60 miliónov vzhľadu na ten hype je asi, je asi adekvátnych. Čiže trošku, ste, vravím, je to, je to ako za mě asi fajn nákup a je to ďalšie posledenie ofenzívy, čo jednoducho mm opět bude robiť z toho arzenálu Co A co je on za post? No, ja pokiaľ tak ľavé krídlo. OK. Že konkurence pro Martineleho. No, ano, ľavé krídlo, má tu, má tu samé zápasy na ľavom krídle. Uh, mm -hmm. No, konkurencia pre Martineleho znie fajn, ale to môže byť konkurencia aj všeobecne vlastne pre, jednak pre Saku, že by Martinelli hrál třeba vpravo, jo? No, ale víš, to může být takým štýlom, že čo keď bude hrať Jesus lepší jako Saka, že pojde na pravé krydlo a Martinelli ho drbneš na Chápeš Jeho, to? Ta ofenziva v Arsenale je dost variabilná. Hmm. Takže je dost velká šance a taká další otázka, která tak se pre mňa rysuje, je, že ak príde teda Mudrik, hmm. čo, čo, so Smithom který je aktuálně zraněný a je o něm ticho, ale ten kluk byl hodně dobrý jeden čas, ukazoval podle mě tam jakože velkou hmm. kvalitu velký potenciál. Zranění ho trošku brzdí, ale čo s ním? Protože víme, že on vlastně hrával na, na té levé straně sice, čas. Je, nebylo, ale na levo. No, na Nebo no, no, potom přišel Odegaard. Na levo hrál, pak jak přišel Odegaard, tak začal no, hrát zleva. No. Jinak, no, hrál no, uprostřed. jinak hrál uprostřed ale, teraz uprostřed. ale za mě, kámo, on nikdy nebude v základu, na levé straně nikdy nebude smyslou v základu týmu, který bude top. To byla prostě přechodná věc. On může být uprostřed. Za mě je to prostě takový jakoby dobrý fotbalista, ale není za mě top. Nevidím v něm prostě takovou kvalitu, jako třeba Odegaardovi. Vážně? Za mě on může být prostě backup. Jako má mají 22 rokov zase, já nevím. Já, já, ne, já neříkám, já neříkám jako, že, že nemůže být dobrý a tak dále, jako to samozřejmě může a pravděpodobně i bude, nebo respektive už ukázal, že je kvalitní. Nespochybnuju to, že by nebyl kvalitní. Ale pokud Arsenal má tady vyhrávat Premier League nebo do budoucna Ligu Mistru, tak si nemyslím, že to bude postavený na smysy hraové. on spíš si... bude jako jenom člen, člen toho kádru, který jo, bude prostě chodit z lavičky, tím neříkám, že někdy nemůže mít lepší formu a posadit Odegarda, ale spíš si myslím, že on bude prostě náhradník za Odegarda. A nebo potenciálně může hrát místo Saky, že jo, taky. Teda o, Šaky. Tam je i Vieira, No jasně no, že ale tak ty potřebuješ poste. víc. No potřebuješ určitě, ale nevím, že mm. uh, je to nějaký další hráč, který tam ještě, vlastně suma sumáru můžeme povedat, že jakby ten mudrik přišel a teraz rád tam nějaký ideálný mm. stav, že všetci jsou zdraví a každý je v jo. dobrej forme, tak akože príjemné starosti pre artetu. Už Protože ne? máš ja máš to, Já to co, co bylo v city prostě no. No, trošku o level by som to znížil samozřejmě tou kvalitou. No, aj, samozřejmě. Aj keď jako... sú prví, hej. Akože... Jo, jo. Ale nejako zatiaľ kvalitou asi. A to je proto, že si ty letos nejsou tak dominantní, že jo. ano. A hmm. že nejako by som ich dal nižší, ale prostě těž máš to tak, že ty vole, na pravú stranu ty vole máš Saku, máš Jezusa, na, tú, hmm. na toho stredného, na tu stredu dvojičku poviem ty vole, tak máš vo výborně hrajúcej forme toho Šaku, máš tam Partey máš tam Odegarda, máš tam Vieru, potom zistíš, že Naravo máš vlastně Martinelliho, ale můžeš tam také toho Mudríka a vlastně i toho Smitha mm -hmm. Raua a zjistíš vlastně, že máš, že 5 postov a máš tam neviem, 9 hráčů 8 hráčů. Mm -hmm. A jo. to je určitě pro Arsenal skvělé, protože Arsenal zřejmě bude v Ligě mistrů po, nevím, nech se že po x rokoch, ale po, po delší době prostě budou hrát obě soutěže s tým, že možno budou mít už aj ambiciu něco v nich uhrať a tam ten široký mm -hmm. káder potřebuje, že hlavně musí být kvalitní. Takže je to tak, jako je to potřeba podle mě takový lepší příchod, takže. Ako já už jsem byl jeden čas, že jsem artitu vyjadzoval, akože už jsem rád, že jsou 16, že už tak se očekávalo z těch médií, že prostě Arteta hmm. půjde. Jako možem povedať, že to, čo tam predvádza Arteta, je klobuk dole. Jo, souhlasím, no. Já jsem rád, že jsem tehdy v podcastu řekl, že já bych mu ještě dal šanci. Tak to. Takže. takže... Lebo Robí fakt velké věci. Jo, ale samozřejmě tohle nečekal vůbec nikdo. Vůbec nikdo. To, jako je to velký překvapení. Samozřejmě mu hraje do karet to, že Liverpool je v píči, hraje mu do karet to, že City letos nejsou tak dominantní, respektive... Ale dobré, to hrá, prostě... ale, ale, oni jsou dominantní, o to jde. Ale oni jsou, jo, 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 oni jsou, ale určitě, jako jednoznačně. Takže... Já som vr... akože U Arsenalu bylo vidno progres, víme, že se zapojili do toho, boja o tu top 4, potom to následně posrali, dá se povedať. V... Ale dinou... ja si st... Jenak... myslíš si, že Arsenal vyhraje titul? Ne. Já taky ne, no, ale to je... já si to myslím, že to bude kvůli psychice jenom. Že to prostě nedají ten tlak v závěru. Ale jedným dýchom dodám, že prostě Ako je iba 14 zápasů, ale cítím tam šancu, že by to mohlo výjist mm -hmm. skrz tu formu aktuálne toho City, který posledné zápasy vůbec nemal dobré a skrz formu Liverpoolu a aj zvyšku, to fakt cítím, že je, zatiaľ to tak vyzerá, že v tejto sezóně je priestor aj pro nějaké prekvapenie. a už když niekto teda má prekvapiť, asím. tak je to Arsenal, lebo jednoducho no, idú vynikajúco, no. idú vynikajúco, idu vynikajúco mm -hmm. a já jim to i prajem že ja som sa smial, že sloník, sloník, sloník. Pre mňa už budú teda sloníkom navždy, protože vždy už je to prostě naše také ďalšie memečko. Že yeah. prostě bude to sloník, ktorý nakoniec sa na tom strome udržal, neviem, strom byl nakoniec ocele, alebo ja nevím z čoho, alebo to nějakou podložili. Vždycky to už bude pre mňa ten sloník vtipný a vždycky budeme trúbiť, ale jednoducho já im fáním, pretože ak je šance, že titul nevyhrá City ani Liverpool, tak jednoducho vždycky budem tomu tomu třetímu. Jo, já, já, bych, já, bych, jim to taky přál, já bych jim to taky přál. Je to jako určitě Arsenal sympatičtější než, než City nebo Liverpool. Je, je to jednoznačné. jakože máme je sice jako historický velkou rivalitu Wenger versus. Uh, jo, to jo. Ale jenom Arsenal to vždycky dopraješ a je tam aj ten Zinčenko, takže... <laughs> no, já si kvůli Zinčenkovi. <laughs> Koukáme Zinčenko na Arsenal. Tak ale ke, tak si to vezmeš, musíme si... My si no jako já, když jo. Jsme si dlouho nerepli do, do City. No? že vlastně Zinčeko zprávil dobře, že odišel. A Jezus, oni věděli, co no, šel za lepším, že jo. Šel za lepším. Co jako co? Si myslí, že tam budou někde v bledě modrém stamba brat, ne? No tak právě. Takže Ziny Jezus prostě přemýšlejí koncepčně, vědí, kdy odísť, vědí, prostě to načasovat, něko Ronaldo. Asi. No a vyšlo Asi. jim Asi to tak. zatím, vychází. šli na vrcholu, na vrchule, věděli, prostě. že jo. šli na vrcholu, prostě. Prestupná Přestupná stanice City, chápeš, že si můžeš zvýšit, yes. tak vidíš prostě. Ferran Torres je inspiroval. Jo, Ferran, pozříme, prvý, prvý v La Líge. sice v Ligé majestorům to nevyšlo, tak to byla náhoda, to prostě smůla, nelepilo to. na La že jo, od začátku, to je jasný. Jo, vlastně nelepilo to a hmm. vidíme, že v La prostě jsou první před výťazom uh, Ligy majesto, který vyklepal City, takže Ferran to robí prostě vynikajúco. Ukázalo se, že fakt to je to tak. je to prestupná stanica, vravím Odrazový mostík, skvělý. Prostě City je taký... Tak. Taká Borussia Dortmund, povím to, no. Také angli, tak anglický Dortmund, no. Anglický Dortmund, no. Ale ne, nie. A... Kámo, bych som podal, že skôr Ajax. Protože Ajax těž vyhrává tituly, a i tak sama ty hráči odchádzají. <laughs> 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 Víš, prostě ten Dortmund nevyhrává moc ty tituly, takže to by zase... To je pravda. Jo, Ajax je lepší v No. jednání. Mm. Jo, City je mm. anglický Ajax. OK, tak jo. Už máme italskou Neapol, anglické Ajax. Mm. Máme tu nějakou fotku mm. nějaké čajky. Sara Benamira. Co to je za čajku? V Discordu? Mm. Asi Gundoganova. Gundova, ty vole. Střelec. Zálkom. Máme nějaké další fotky? Píšu, že vraj Gundová je najviac, stop. Tak nevím. Ab... Píšu, je velká střela. Vá, jako no. No, tyhle ty španělky jsou nejhezčí stejně. Třeba. Je to španělka? Hmm. Nevím, kámo, je opálená má černý vlasy, já jim říkám že. Nevím, volá sa Sara Benamíra, tak zní tak taliánsky. ne? Ne, jedno, italka, španělka. Jo, má i tam vlastně italský popisek, no, takže to dobrá asi italka. A jedno, uh, to je jedno. Uh, druhá fotka. Věšíš, Mária, co to je, zase. zase. A to je ona? To je ona, jo. A takhle jak má ty vlasy, jak mě tolik nebaví, ta první je lepší. Hm, mm, taká rozcuchaná. Jo, se mi líbí, tady je moc upravená, to mě nebaví. Mhm. hm, mm, souhlasím. Nič moc teda. Máme tu ještě něco, co jsme zmeškali? Jo a zase Ríša, ty vole. Jak je ríša? No Ríša, ten vždycky posílá fotky, vole. Já i ten, co frajérkou, hej. Yes, yes, yes. <laughs> City je náš spojeněc. Dodal nám hráči i manažera, aby měl Pepek konkurenci. No ale Pepek to asi trošku prepočítal. Vieš, no, že... Jako jo, no. Asi nečekal až takovou silnou konkurenci. Je to tak. Je to tak? Pojďme co jdem toho Pepka. No, tak ano, můžeme, jako nemusíme teda rozoberat, že prehrali zahambujíco s Brentfordom. Sice ne tak mm. zahambujíco jako my, ale stále s ním prehrali. Mm. A dokonca doma. No tak jako my doma bychom je porazili, že jo. Je to tak? Čiže fanušeky, vás si ty pozdravujeme. Vy jste se nám smiali, že, vás, že nás zničil Brentford, vám dal dvojku. Vám dal dvojku. Vám dal dvojku. Vám dal dvojku. vy jste dali iba jeden, takže vám dal dva jedna. Nám dal sice čtyři, Já ale vy jste Ale doma. to bylo úplně něco jiného. Něco jiného. A, a prostě žiště, to, to, je, to, je velká výhoda. Domácí góly domácí hřiště. Domácí hřiště Takže věda. to je, jak kdyby my jsme vyhráli nad váma 1-0. Přesně tak. A vy máte Haalanda a my Já, Takže my to je minus Haalandá. další dva goly, že 3-0 vedeme. Je to tak. Takže, no. Ale nielen o tom o tom, o, tom z, uh, hej, o kterém tam bolo, prostě je tam napísaný ten článok, ale všeobecně o tom City, uh, aby jsme to nějako priblížili, tak si otvorím aj to, aj to flash score, aby jsme si to mali nějako bodovo, si to můžeme uh, vlastně zhodnotit, že jako City je velmi v píči, aj keď sú druhý. <laughs> 5 uh, bodov za Arsenalom, to hovorí pre mňa za všetko. Ja, ja <laughs> sú, preичего, ne, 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 sú proste 5 bodov za no, Arsenalom. Presne, to je skvelé. Oni nie sú Oni sú 5 bodov za Arsenalom, takže... Sen tak. Ale kámo si představ, že by to povedal, že City je 5 bodov za Arsenalom. Si by si si povedal, ty piču, kde sú oni, bolo. Kde sú oni, akože, ty vole, City je siedme? Čo, tak proč, co sa dia s tím asi, že sú osmí, hej? Proste úplne, vieš, že, ty vole, 5 bodov za, ty vole, chápeš? A ještě bych někdo povedal, že, že Newcastle je dva body za nimi, že ty pičo, to jsou úplně kredé. To je úplně boj, ostře tabulky, hej. <laughs> a potom ten fanoušek si ty, jo, jo, ako, ale jsme 10 bodov před Liverpoolem, a ty, ty pičo, ti je Liverpool, ještě. <laughs> a první Nottingham Forest, ne? No kámo, kdybys věděl, vole, bez nějakých spojitostí, jaké by ti začaly po, po probuzení z komatu lidi říkat tyhle výsledky, podle mě, jak bys omdal znova, vole. No, že, je to vůbec nechápal. Že City je 10 bodů před Liverpoolem a 11 před Chelsea. Hej, a že vlastně aj, aj tomu... 5 bodů za Arsenalem. tak, lebo to, keby si povedal, že 10 bodů před Liverpoolem a před Chelsea, povedal si OK, tak jsou první a ty jsou nějak trochu mm. v prdeli, ale potom bych někdo povedal, že jsou vlastně 5 bodů za Arsenalem, tak tě by úplně jako, že dekilo zdrbalo. To mm? Takže... City teda 5 bodů za Arsenalem, 2 body před Newcastlem, který tam nenápadně sbírá ty vítězstva a mají iba jednu prehru zatím v lize, No a prý je to City teda tak dominantné, lebo fakt posledné zápasy, to je ta prehra s Brentfordem. Jako teďka, no teďka ta... nehrajou úplně dobře, já jsem koukal i na ten zápas s Brentfordem a vůbec mě to nebavilo. Hrozná nuda, mm -hmm. uh, nevytvořili si nic, kromě toho, že tam padali celý zápas na penaltu, bo tak šestkrát si chtěli vykladovat penaltu. Uh, já, já prostě v momentě, já miluju Bernarda Silvu, já miluju toho týpka, já v momentě, kdy ho vidím na pravý straně, tak to je jako kdyby mě někdo řezal do nohy. No dobré, ale já jsem si řekl to pýtal v tom Te, to je préměr, prostě, když si zabije, já vím, ale to je jak, když si vemeš jako jednou ze svých nejlepších hráčů a dojebeš ho na jinou pozici, protože někdo jiný, kdo nikdy nebyl tak dobrý jako Bernardo, tak zrovna nemá formu. Ne, za, mě prostě Bernardo by měl hrát uprostřed a na té pravý straně by měl hrát kdokoliv jiný. A je mi jedno, jestli je to Alvarez nebo jestli se tam uh, přesune Fouden. No a nebo jestli se tam přesune Fouden doprava a vlevo bude Grealish, jo. Víš, ale prostě tohle je třeba věc, já ho tam vidím a já úplně tam vidím toho Gunda v tom středu zálohy Já neříkám, že Gundu je špatný fotbalista. To určitě ne. Ale on prostě nemá level Bernarda. Ani náhodou. A, a je to tam hrozně cítit. Ale Je já to hrozně tak, cítit v tom středu. Já jen tak doplním, že já chápem, co ty no. myslíš, ale... My bereme aj nějaké další spojitosti do uváženia. Například teda tři dny před tím zápasem s Brentfordom zahral zápas FL Cupu a víš, si ty tam nastupilost zostáveš, hrál z zľava, Palmer hrál desítku, Mahrez hrál zpráva, Alvarez hrál v útoku. Rátajme ten, ten počet zápasů a jednoducho... Chápu, nemůžeme ale každý, mě, proč by tě měl zajímat zápas FL Cupu? Tak na ten zápas FL Cupu měl hrát někdo jiný. Ale kdo to měl byl Alvarez Reddy. Nevím, kámo, upřímně, že každý má úplně v píči celý FLK. Ale to jako kvůli, kvůli, tomu, že postoupíš v FL Cupu, tak budeš hrvát Bernarda doprava, jo? To je podle mě úplně nesmysl. To ten Alvarez nemusel tam hrát a mohl tam hrát někdo z New Yorku místo něj. Ne, jako já... FL Cupu, který stejně já... nikoho nezajímá. Já s tím nesouhlasím. Prostě hráš taky Chelsea, hráš poky Chelsea doma. Jednoducho, Alvarez potřebuje, potřebuje minutáž, nehrál, nastupil teraz. No to jo, a, a, a nezvládne teda dva zápasy po sobě, ale, ale zvládne, ale za mě prostě Alvarez, já ja vím, že dává góly, a, ale já ja si stále osobně myslím, že Bernardo Silva na pravej straně je lepším hráčem, ako Alvarez na pravom krídle. Že to dává zmysel, že to dáva zmysel Není. z guardiolovej strany. Za On mňa... nic tam neudělal, za celý zápas tam neudělal ani hovno. Jediný je, jeho si vydělal zkusit obejít proti hráče. Odstrčil ho zkusil, furt přihrával jenom dozadu, tam neměl vůbec kam a to je přesně jakoby ten prostor, On tam neměl prostor pro to otočení na, na, malém prostoru, finální přihrávku, střelu nebo něco takového. Nevím. On prostě neměl prostor vůbec za nic, je na tom křídle totálně zabitej, není schopný nikoho přijít a ještě jako, hele kámo, kdyby byl na, na jeho straně vole Dany Alves v Primu, tak si ještě řeknu OK, ale kurva za ním je Stones, ty vole. Takže ten, ten, prostě co tam chceš dělat se Stonecem na té straně, to prostě absolutně nefunguje. Ještě kdyby tam byl ofenzivní pravý back, že... A to je, System, tomu City, třeba... prostě, ale to je System City. No já vím, ale právě proto nedává byl, smysl. Vždycky tam byl prostě Volker. Prostě, byl já tam to Volker. chápu, ale vždycky byl na pravý straně Sterling, Mares nebo někdo takovej. A když tam byl Bernardo, tak to skončilo tak, že ho chtěli prodat, protože byl v píči. On hrál prostě na pravý straně, byl úplně v píči, chtěli ho prodat, nedohodli se s Atletikem na ceně, Guardiola, ho dal do středu hřiště a on měl sezónu, kde byl skoro lepší jako Kevin. A tak co uděláš, ty dáš ho znova doprava, tak seš prostě píča. Nevím, za mě osobně já to vzhledem na to, že jednoducho Máhre hrá obrovské hovno, prostě dokážeme akceptovat. Já to, ně, já to nevidím prostě, pičovena. já to prostě nevidím, pičovena. já to nevidím takým štýlom, že teraz... Uh, Mahrez je geniální futbal, ale Guardiola je prostě zadubenec a bude ho dávat na pravé krídlo. Já to beriem aj tým štýlom, že prostě uh, Foden rotujú. nějak rotují, viděli jsme, že je Foldera na pravou stráně, na navo, na prostě Mahrezovi se fakt nedarí a prostě Alvarez dostává minuty, postupně sbírá ich je krátko v Premier League a jednoducho Uh, keď si vezmeme len tú históriu Guardiola, tak však Foden a Trápil 3 roky nehrával pravidelne a bude dávať Alvarez a tu hneď mu, dáva 90 minutovky, mu dávať 90 minútovky, nebude mu dávat 90 minútovky, lebo asi ešte nesplňa to, co by chcel, alebo, alebo niečo. Čiže ja keď si to tak fakt akože vyložím to, čo má akože Guardiola na stole, ako ho poznáme, jednoducho ako som písal v tom čete, Bernardo Silva má z 13 zápasov, myslím, 5 som napočítal, v Premier League na pravý, na vom křídle. Vzhledem na tu situaci, vzhledem na toho Mahreza, vzhledem na to, že ten Alvarez je nový hráč, je to akceptovatelné. Ale to souhlasi... tam nemá co dělat ani v jednom zápase. Ani v jednom zápase tam nemá co dělat vůbec. Prostě taky nebudeš spát Kevina na křídlo. Cpal by si Kevina na křídlo? Proč bys to kurva dělal? To prostě není křídlo. Ani Bernardo není a nikdy nebyl křídlo. Prostě nebudeš tam ty hráče spát jenom kvůli tomu, že někdo jiný nemá formu. To Takže že dával bys tam prostě jako Takže dával by si tam prostě vždycky toho Mahreza. Ale by si no, vlastně ani Maréze, a, by si vlastně nebo Alvarez, Ale Mahreza úplně On Mahrez, Mahrez, hra tak, že prostě kámo, kdyby si sledoval Mahreza, tak prostě si pověš ty vole zla, zlatý, zlatý Bruno na nebo alebo Kevin. Ako Mahrez hra ťa ťažkou no, Prostě hra, hra chápu, hovno. Chápu, ale furt tam máš další dvě jména. A to je Foden a nebo Alvarez. A plus nevím, kdo je v akademii, jestli tam je někdo, kdo by jako mohl no dobré, ale, ale víš... prostě za žádnou cenu bych ho tam necpal. Kámo, to je jako kdybych ti řekl, že teďka hráču, nemáme na... pravý křídlo, počkej, počkej, Ma nemáme pravý křídlo, takže nemáme pravý křídlo, ale máme v týmu vlastně Fandebeka s uh, Eriksenem, který můžeme posunout. Takže ty by si dal Bruna na pravý křídlo? Jenom kvůli tomu, že není na pravém křídle teďka nikdo, tak bys ho tam dal, jo? No v takové situaci, jako je City, áno. Ne, protože no máš v takové situaci, jaký je momentálně United, je nahustěný program, kromě Antonyho, vpravo jsou všichni úplně v kundě. No tak budou a... na pravom kytle viděli dva zápasy dozadu. No, no a a já vím, že tam. jo. A ty, a ty bys ho tam to sám tam sám dával? Ne, no, já vím, že jo, ale za mě je to úplná píčovina, úplná sračka. Byl tam úplně v prdeli, nikomu neutek, nikoho neobešel, neudělal tam nic. Takže radši bys tam dal prostě. Radši bych tam dal Elangu a kvůli tomu, aby hrál Bruno na svoji pozici, než zabít toho výborného fotbalistu a rvát ho někam na křídlo, kde stejně udělá úplný hovno, to ať radši vole sedí na tribuně. Nemá co dělat na pravý straně vůbec. Absolutně bych tyhle hráče, aby... já jsem prostě zastáncem toho, že chápu měnění pozicí a tak dále, chápu, že třeba Jesus může hrát na křídle, mě osobně se tam třeba líbí, ale prostě tyhle kreativní hráči mají hrát uprostřed, protože na nich stojí hra celého týmu. A Já třeba chápu, že Bruno se na závěr zápasu přesune doprava, když chceme víc bránit. Že Eriksen jde na desítku, Bruno jde doprava, jsem s ním v pohodě. V závěru zápasu chceme bránit. Ale udělat tohle od začátku, tak já mám vždycky nervy na to. to radši, ať tam běhá Elanga, u kterého výžení neudělá, ale aspoň to pak někomu před vápnem přihraje, aby to neskurvil on. To radši, ať tam jako běhá on, než aby tam chudák trápil Bruno, že jo? Nevím, já vravím, zadom na naustěný program, zadom na to, že vlastně. City nemá okrem Halanda jiného útočníka a vlastně Halanda musí rotovat Alvarez, vzhledem na to, že jednoducho má hrát ťažkú píču, vzhledem na to, že ani Grilly s nemôžu teda každý zápas, ľavo a pravo, lebo hrají se další tieto, musí nastávat nějaká rotácia, Vravím, má tam 5, alebo 6 zápasov z 13 v rámci Premier League a já jsem s tím úplně v To je skoro polovina, to je hrozně moc. No je hrozně moc, ale Haaland... To je nevím, za mě jak kdyby z vole dával prostě Ezila vole na křídlo Bruna na křídlo, prostě tyhle hráči nepatří na křídlo a to, že Bruno začal jako křídlo je jedna věc, ale všichni viděli, že je tam úplný kundě, Teď ho chtěli vyhodit ze city po prvních dvou sezónách, protože byl v úplný prdeli byl prostě nahovno, nikoho neobešel a říkalo se, že je to naprosto tragický nákup ano, ale vtedy Dokudno tam hrál ne, lebo to, tam, do, lebo te ano, vtedy tam hrál Lebo prostě bol to právě krídelník, nebyl v stredě. Já s tím sú, ale já no. jakože s tím, čo vravíš. Len, A tak ho sa tam mus... zajebeš znova, když víš, je tam v píči. Ale ty sa musíš stýkat o té situaci, že on tam nemá koho hrať. A prostě já stále z... ten Benadoki tam dá viacej na, na tej pozícii, ako by si mal teraz jdeme ťahať někoho z akadémie, hej. Len, by, len, by, nevím, jako mně to přijde fakt, jakože já ja, jsem zastán toho, že vyrál Bernardo v středě, ale prostě máš tam fakt, reálně, aktuálně na krídlach použitelných dvou hráčů. Gríliš a Foden. To jsou dvaja hráči, kteří jsou tam použitelní. Proč nemenujeme toho Alvareze? Za lebo, on jako, lebo, on, dobrý. Lebo, on, lebo on hrá místo toho Haalanda. Haaland tiž nemůže hrát každý zápas, věc se zraní. No jasně, ale tak jako, to taky nemusí chodit jenom místo Haalanda. Za mě by měl hrát prostě častěji, že měl by chodit zprava plus místo Haalanda. Nevím, za mě hrál prostě celý zápas proti pro tej Chelsea, aby Haaland mohl oddychovat. Mm -hmm. Prostě na té kisatke hrál Cole Palmer, aby mohl teda oddychovat například ten Kevin De Bruyne a prostě je logické, mm -hmm. že další zápas teda přijde teda ten Foden a teda ten Bernardo Silva a bude hrát napravo, lebo hrál Mahrez. No a čum, aj... takže když, když bude zraněný Bruno, tak ty, tak ty dáš doprava Kevina, jo? budeš tam běhat s Kevinem, protože v čem je rozdíl, jestli tam hraje Kevin nebo Bruno? Oba tam jsou v píči. Nerozumíme, o co tam jde. No, jakože, v dejme tomu, že se ti Bruno zraní, jo? O, teda Bruno, Bernardo, sorry. Zraní se ti Bernardo a ty potřebuješ, dát někoho napraví křídlo, protože tam nechci hrát s Alvarezem, protože odehrál jeden zápas a už nemůže dva měsíce. A nebo je tam Mares, který nemá formu, to chápu. A nebo Grealish s Foodem nemůže hrát každý zápas. Takže ty místo toho, abys tam dal teda toho Alvareze, že by třeba jeden týden zkusil dva zápasy za týden, což by ho podle mě nepřetížilo, podle mě by z toho nedostal infarkt. Ale ti uniká i ta další podstata, se... že ty máš stále, no. keď teda toho Bernarda vysuněš na to pravé krídlo, čo jako vravím, mm -hmm. že to ně je ideálné, tak stále mm -hmm. máš tam za něho kurva kvalitného Gundogana. Mm -hmm. A máš ho tam. Čiže prostě dáš tam toho gunda, lebo si pověš. ano, ten gundo mi dá v zálohé, já nevím, viacej, jako aktuálně má hry na tom pravom krídle, Chápeš ma, tak tam dáš tam toho gunda a dáš toho Bernarda na pravom krídle, čo nie je ideálne. Ale prostě máš tam toho gunda, který má kvalitu. Brutálnu kvalitu. Nevím, za mě takhle prostě hraješ desíti a úplně z toho odebeš. Jako co udělal Bernardo na té pravé straně, vlastně v jakémkoliv zápase, kde hrál vpravo? Neříkám, že jsem viděl úplně všechny, ale z těch pár, co jsem viděl, co, co tam udělal, neudělal tam nic, vůbec nic z té pravé strany. Tak k čemu, co on tam teda dělá tak moc dobrýho, tak moc lepšího než Marés? Přihrává dozadu a čumí. Nevím. Všechno, co dělá. Na se straně tomto to fakt nezhodněme. Obej, obej, prostě... Obejde proti hráče Bernardo? Neobejde. Protože prostě je pomalej a slabý. To je prostě mata. To je stejný, jako když hrál mata vpravo výborný fotbalista, který na pravé straně nemá kurva co dělat. Nikdy. Za, žádných žádný okolností tam nemá co dělat. Nevím, asi bychom to zavolal tak, prostě, že se prostě my se jednoducho asi, asi, lebo fakt to je asi omytačka o tom místo. Vravím, já toho nejsem zástanca, ale vzhledem na tu situaci, v které se aktuálně City nachází, že ty hráči nemají formu, treba rotovat. Jednoducho, já jsem s tým úplně v čile, vzhledem na to, že nepríde mi to jako vyslovene téma, že teraz Bernardo hrá po sebe 35 zápasov na pravom krídle a pritom tam hrá, pritom máme k dispozícii vo výbornej forme hrajúceho Máreza. Taká situácia žiaľ aktuálne hmm. v City nie je. Čiže vzadu na ty okolnosti poviem si OK. Ale zase nebudem tomu hádzať akože úplne na vinu to, že jednoducho si ty ztráty ani hra atraktivní fotbal. To mi těž přijde. Jako... Ne, to to, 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 to neříkám. Ake... Jakože mě obecně vadili ty střídání Guardioli v tom zápase s Brentfordem Za mě hmm. on zase ty vole si stěžuje, střídá v 80. minutě. A jako jeho střídání je to, že stáhne kancela ty vole. Uh, jako jediného ofenzivního beka, nechá ti tam tři stopery, Z toho Stones tam ty vole útočí po pravé straně, když zakopává o míč. A nevím, ty, ty střídání mi přišly úplně mimo, jednak totálně pozdě. Ale občas je prostě v tomhle Guardiola. On, on, je, on je fakt totální genius. Já ho miluju, Guardiolu, za dlouhodobý management. On je mm -hmm. absolutní král v dlouhodobém managementu, ale občas dělá fakt totální hovna. Fakt totální. A mě i ty střídání přišly takový, jak kdyby. No, jak tam něco někoho dej. Jak kdyby to vybírala jeho dcera. Mm -hmm. Víš, že to vůbec jako jako proč by si vystřídával kancela, když máš na druhé straně Volkra, proč nedáš ty vole dolů toho Volk, teda Volkra, sorry, uh, Stonce. Když už jenom, když potřebuješ prostě posílit ofenzívu. Uh, no, prostě ty střídání obecně byly, byly, hrozně zvláštní, proč tam nepřišel ten, ten Alvarez dřív a tak dále a tak dále. Tam mě, mě to přišlo hrozně, hrozně zvláštní. No víš, že aspoň potom můžeš uh, přesunout toho Bernarda do toho prostředka a poslat někoho na to, na to pravý křídlo. A, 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 další věci, ale jednak to, že střídal málo a že ty střídání prostě přišly úplně pozdě. Tak on jste dali No a to myslím, že šlo V jedné minutě, kancelo no, no, a to je prostě, co to je, to je hlavně, že on furt brečí, vole, že nemůže, že je málo střídání, jsou hráči přetěžovaný, to je jediný týpek, co nestřídá, ty vole. To je prostě úlet, že jo. A on stáhne, já vím, dobrý, kancelář tady dostal žlutou kartu, tak ty kvůli tomu, že máš žlutou, jak to mohl vystřelit Halanda ve 38 minutě. Takže mm. to je, nevím, za mě prostě tohle je úplná píčovina. A Kamu, v momentě, kdy jsi celý zápas prdeli, a oni si to fakt nebylo, takže si ty by zahazovali šance. Mm. To naopak Brentford měl mnohem víc šancí, že si, si, si ty si fakt nedokázali vytvořit moc šancí. A když přehrává tě Brentford na domácím hřišti, a ty už jedno střídání v 87. minutě. To je za mě sluhlasím, prostě úplná píčová. Souhlasím, hmm. A já doplním, že vlastně když se pozijeme na tu ty hlavně na ty na na výkony City, tak proti Dortmund remizo, Dortmundu remizovali, sorry. To byl taky nemastný nesaný výkon a Mahrez nedal penáltu, jak se nemýlím. Následně byl výkon hmm. proti Leicesteru. Lester třeba povedať bránili fakt v 11 a ještě bránil pro mě i Brendan Rodgers. Ale o čem mi jde? City na také niečo je zvyknuté podle mě a fakt, keby to Kevin netrafil brutálně z, z přímáku, tak je to prostě 0-0, to je jednoducho mm -hmm. fakt, tam jiná šanca nebyla. Myslím, že to byl zápas, ktorom nehral Haaland, ale je to jednoducho jedno, City musí vejet, bez Haalanda a vedel, jak rok minulého roku bez Haalanda a byla to velká trápenka. Následně zápas OK so Sevillou nešlo o nič, vyhrali 3-1, ceníme, dobré, prerotovalo se, vyhralo Bečko. OK. Potom zápas s Fulhamom, kde rozhodla penálta v závěre zápasu. čiž výkon teda nebyl nič moc, to asi se Zápas Chelsea-FL Cup, ok, vyhralo se, fajn. Zápas proti Brentfordě, opět zápas Premier League, a opět výkon teda nič moc. Čiže suma mm. sumárov, v Premier League z posledných troch zápasů, to je zápas Leicester-Fulham-Brentford, nám toho si ty neukázalo. Mm -hmm. je to tak. A to, to se bavíme, že vlastně vzhledem na to, že v Lige majstrov sa pod, v FL Cup neberieme nejako špeciálne vážne, nebral ho vážne nějakou špeciálne ani Guardiola, nebolo tam plná zostava, tak suma sumárov môžeme povedať, že v posledných troch zápasoch Premier League to fakt neboli ideálne výkony a ak to trošku ešte viac rozpitváme, tak tu máme výkon proti Liverpoolu, kde sa prehralo a potom zápas Brightonem, kde sa OK vyhalo 3-1. Suma sumárov, 5 zápasov, pět zápasů, tři 3 výhry, tři výhry a v se se podaril iba jeden zápas proti Brightonu. Jo. Ale na druhou stranu zase prostě podle mě i tohle dělá šampiony. Víš, ja, že vyhráváš úč... zápasy, když se ti jakoby nedaří, že to, to, to má každý tým, že té sezóny má má krizi. A teďka je otázka, jestli v té krizi zápasy dokáže zvládnout. Asi ty až na ten Brentford to zvládli. Takže Souhlasím, zase... akože určitě treba ocenit to, že když hráš zle, že vyhráváš to zápas tím Fulhamem, zápas tím Lestrom, hej, ale treba to jako tak nějak jakože povedať, že jednoducho fakt minimálně výkonovo posledních 5 zápasů City v lize, teda nebyla žádná jazda. Jo, to souhlasím. To je neví? asi objektívne, ale samozřejmě vyhráli z těch 5 zápasů teda 3. Čo asi aj tak nie je na City, hej, ale Hmm. je to až taká tragédia, no. Jo, souhlas, souhlas, no. Hele, co tam všechno ještě chcem probírat, nebo co pojedem teďka? Mně bychom asi poslední tému. No jednu tému, kterou tu máme, čo týká Blatera, to mám vlastně do MS podcastu, čiže tu, tu začínat velmi nechcem. Uh -huh. A vlastně, co se týká těch tém, tak máme tu vlastně iba Konteho. To je vlastně už všetko co mm. jsme sme tým pádom prebrali. No jasný. No lebo, toho, ten, lebo... Conte... Uh, to teda v posledním utkání predstavte MSK, Kataru vyhrál horko těžko nad Lícem a prostředí se podarilo naplnit cíl získat 3 body Antr... Antonio Conte po utkání uvedl, že ho mužstvo potrebuje vhodně doplnit. Chybají tu skvělí hráči, kteří by mohli bojovat o titul. Uvedl behom hodnocení. Čiže vlastně má pravdu. Antonio Conte se opět asi, že opět, ale stážuje se na kvalitu kádru. <laughs> to je asi... asi Klasicky, jste... jak vždycky před přestupákem. Jo, André prostě klasick. vydolovať, vydolovať prostě nějakou, posilu nějakého hráče, který by tam přišel. Teda ale musíme uznat, že víme si představit asi nějakých hráčů, kteří by přišli do Tottenhamu, že asi by jsme se teda velmi jako nečudovali, kdyby někdo přišel. Určitě zvlášť v obraně, tam je velký prostor. Jo, hodně velký pro prostor. Pro zlepšení. Jo, jakože hodně velký to prostor. Je jako já souhlasím s, s kontem, no. Mm, a konte jednoducho, my jsme hradili vysoko, stále jsou vysoko, ale jednoducho, asi konté nedá v té druhé sezóně teda ten titul, no. Tak klasicky. No, jo, to, to ne, no, tomu taky. To jim taky, ale jako nejsou furt daleko, jo. Nejsou je to takový pozvolný, klidný jsou nevyrovnaný že oni prohrávají ty velké zápasy, to je sráží, no. Mm -hmm. Oni jako zvládají ty zápasy s těma menší, ale ty velké zápasy prohrávají, ale no, tak nes... on ta nikdy nebyl úspěšný no, v lize mistrů, jo? jsou daleko, no, keď to poveme, že jsou tři body aktuálně od City, nie to zle, na hrvém City mal zápas menej, ale zase keď povíme, že jsou osm mm -hmm. 8 bodov od toho prvého Arsenalu, s tím, že Arsenal má zápas méně, to může být 11. jedenáct, mm -hmm. mm -hmm. už je dost, ale zase. Jakože 8 po 15 kolách dá se dohnat. Viděli jsme to no. u Liverpoolu, viděli no, jsme asine, to. No. Ale zase, když jako si povíš, že jsou 8 bo akože 11 bodov Arsenalom teoreticky, s tím, že vlastně United je těsně za nimi, respektive možná i před nimi. Tak United, mire. když vyhraje dohrávku, tak má stejně bodu, že jo? Mm mhm, hej, a prtěbo je stále Newcastle, tak no, zase nie je to úplně ideální situácia. Ne, ideální to určitě není, to v žádném případě. Hej, zase ne, neboju priamo o titul a jednoducho v té druhé sezóně z toho titul nebude a asi fakt ta, ta medzera, která tam byla urobena, či už mezi tým City, alebo prostě, že asi aj Conte potřebuje na prestavbu kádru viac ako rok a pol. Zvlášť premiér, zvlášť League a v týme, do akého prišiel. Mm, mm, ja súhlasím s tým, no. Jo, takže my vám všetkým ďakujeme tuto poslucháčom, poslucháčom na YouTube, že jste to s nami vydržali tu hodinku 45 možno, ak to tak nejako Dám. No a vlastně vynechali jsme tému s Blaterom, ale to si vlastně necháme do podcastu špeciálného OMS, MS, který vlastně bude vychádzať, my jsme to asi nerozprávali v rozkecánu, alebo takto verejně, že vlastně teraz počas toho MS začínáme nějakým preview podcastom a následně během šampionátu budeme vydávat vždycky nějaký podcast, který se bude týkať přímo MS a budeme v něm reagovat na nějaké aktuálne věci, budeme v něm reagovat aktuálně yeah. na nějaké výsledky a vždycky si tam budeme aj privádzať nějakých hostí, že vlastne ponecháme yeah. teda tu týmovost, že budou tu hosti hostia, nebude to iba o nás dvoch, ale budeme se špeciálne venovať iba World Jo, jo, asi rozkecáno možná necháme, protože jo, se necháme. dít. Jo, tam se něco Takže bydít, rozkecáno necháme normálně, že se so budou řešit nějaký přestupy a tak dále, takže to necháme. A rozkecáno, je, je taká misto, naša prostě klasika, jakože chápeš, že prostě to je tak o nás dvoch a prostě někdo je hoci jaká no, jasné, téma. Jasné. Možno některý rozkvětano bude kratší, že velmi nebude o čom, ale. Mm, je to možné. Chceme to prostě pořídit. Zá, bude prostě... záležet podle tém, no. bude záležet podle tém, co bude, ale. Rozkyslánu je klasika. Ale jako, jo, ale vlastně týmový podcasty jo, s fanouškama prostě Barcelony, Arsenalu a tak dále tak nahradí podcasty o mistrovství světa. Pravděpodobně si najdem prostě kluky, že někdo v každý fandí někomu jinému. Takže kluky, který tady znáte, prostě Luboše, Dana a tak dále, tak si, tak si takhle najdem kluky, který jako fandí nějakým týmům. Já třeba přeju Portugalcům, velko komu ty, ty asi já jsem tým, týmcům, ne? ne? já jsem tým Brazil. Já ja, tak Brazílie, no kluk, někdo z kluků tam určitě bude fandit uh, Anglii, takže, Nejak Anglii prostě jako v fandíme asi všetci, dá se povedat. No jasně, jasně, jasně. Čiže... Takže to nějak poskládáme a asi kluci, co jsou v Premier League podcastu, tak se tady určitě budou objevovat pravidelně i na tom mistrovství světa podcastu. Mm. Určitě zavoláme Liema, teda z takých těch klasik našich. Mm -hmm. Trotský Sako by mohl přijít, tak by mal teda čas. Ona se může Španělům fandit. Prostě, asi jo, to je vlastně asi jediný, kdo bude koukat na Španěli. No. <laughs> Cením. Na Pedriho. <laughs> ne, nebyl ani jeden joke. Bude koukat na toho, na Asence, jak tam dává obalovačky. Těšíme se na to. Prostě božská davačka. Je to tak. Čiže... A no... Mario GC, pozor, jo. A pozor, Němci, Štěpán. Ale je... ne, dostaneme se k němu v mistrovství podcastu, ale jako... Štěpán už mi posílal, že GC rozhodně. Jo, já jsem to viděl. Kámo, jediný způsob, vlastně jediný způsob, ale tak to povím. Ako náhle se Němci dostanou do finále, tak vy zabudnite, že Německo s dvomi špecialistami na finále to finále prehrá. Ne kámo, jakože já bych si hrozně přál, aby vyhrálo Německo a rozhodl to Gece nebo Havertz. Alebo, i da, je i, i, alebo i dá než to je 2-0 a nejdají oni po jednom góle. No a nebo je i víš, že jeden mu nahraje a druhý dá góla. Kámo, to by bylo geniální. Víš, že uh, ha Havertz nahrává GC, mu a ten doklepává. To by bylo skvělé. Kámo, keď se to stane to by bylo... a Němci budou vo finále, mě radí mi Já, já budu tady. Já jsem no, ja, tým já... Německo. Já jsem tým já... Německo. Já jednoznačně. <laughs> to je jako jednoznačně. No, taky. Je, tak je. Ten GC, jak tam Havertz, je vo tým... finále. Já, ty píčo. Veď. Ty píčo, to, je Kámo, to bomba, no, kdyby to... tam přišel z té lavičky a rozhodl tým, no, ten GC by bylo úplně geniálne. Geniálne. Kurva, to byla velká věc. No, no dobrý, ale děkujeme všem, kdo jste to tady poslouchali na, na YouTube části. My tohle všechno rozebereme potom v mistrovství podcastu, který budeme točit vlastně zítra. No a takže pro vás, co posloucháte na Discordu na Hero, tak my vám potom napíšeme nějaký čas, v kolik pojedeme, abyste to mohli poslouchat zase live. No a děkujeme všem, přesouváme se teďka na herohero.co lomeno fotbal netradičně, takže budeme rádi, když nás tam podpoříte a, no, a přesouváme se tam. Takže a jdeme se tam ještě jsem chtěl povedat, že jdeme tam ještě rozoberat teda témy, které som, by som mohl zopakovat, teda jdeme tam rozoberat mm -hmm. Babého, který urobil nějaký rozhovor a hovoril tam vlastně o rozhodnutí, proč si vlastně vybral péže proč odmítl Real, Bellinghama, Maguire, otázky, start, bench, sell a potom aj nějaké ty videjka. Takže to všetko rozoberieme v tomto, yes. této části. Yes, yes, yes. A traget týdne. Tak tam to je jasné. Takže... Špína Roncek. Yes. <laughs> Takže tak, děkujeme všem, mějte se krásně, vidíme se příště, ahoj. Jo, čauko.